Vampýr Hunter D je hra na PlayStation. Netuším, co to může být, ale myslím si, že to bude něco z třetího pohledu. A to jenom proto, že podobný název měla podobná hra. Takže to může být úplně něco jiného. Nic se neděje. Už. Už je to dobrý. My daughter was kidnapped by a vampire. Please, help us. Videjko. I have $500,000 for you now, and I will pay you another Zajímavě $2 million zpracovaný teda when you bring my ten daughter home obraz. safely. It may be too late. If she has already been taken by the vampire, and if she should ever be Nějaký killed, cukatý divně. let it be without suffering. What is her name? Charlotte. She is my most precious daughter. Now, hurry. My son has also No, ale hired takhle an skoro nic artist. nevidím. No, tak to byl asi jenom takový kraťonký nějaký začátek a teď to teprve bude pořádný. To vypadá jako velký pavouk, to by mohlo chodit. No, asi to tam bude napevno. No, ta hra má asi 250 mega. Takže doufám, že si to nevyplácám na všechno na úvodní intro. Zajímavá stavba teda, to zase jo. A sakra, něco v obživu. Ale to je nějaký malý prvek, já myslím, že obživla ta stavba, to bylo zajímavější. To bylo dobrý. Já myslel, že bude machrovat a on to schytal do ksichtu. No ti... Je, cože. No mu to nevadí. A sakra. Tak teď mu upálili hlavu úplně, doslova. To už nerozdejchá. Tady doufám někdo jiný tohleto. No tak ten samý, jo. To by byl už nějaký nesmrtelný. Střílej pro boha! On se rozpustil na malý netopejry nebo co? To je za jednokolníku motorku. To tu zase jo. To si jako přečetla z minulosti, nebo co? Se stalo, nebo se stane? A to bylo zrovna zajímavé, to, že tady chodí takhle tajemně, to je nuda. Tam to bylo parádní. Tam měli bazuky a všechno, a tady má nějaký meč. Degradace. Ježíš, ta než někam dojde. Celou hru jenom půjde ke dveřím.
Pak zjistí, že nemá klíč, tak zase druhý díl půjde zpátky. No. No, vypadalo to pěkně až na tu ženskou. A já budu hrát za tu ženskou určitě. Máčtí start. Nová hra, nahrát option. Takže dám si option. Co tady můžu nastavit? Vybrat se, můžu klidně vypnout, nepoužívám nikdy. Muzika. No, dáme to míň. Zvuky. Automatické zaměřování necháme za plý L1. Je chození nebo běhání, takže normálně běhám a L1 budu teďka chodit, to jo. Titulky si zapnu. Máme novou hru. Na sakra. Tak dobře, necháme, co tam bylo. To už není video. 10,000 years have passed. Sakra, to je nějaký nabitý videama. Brought the history of the human race to its end. The vampires have reigned. Ne, to nečtu, já se koukám na pozadí na obrázku. 10,000 let uplynulo od koneční války, která ukončila lidstvo, a dal jsem to nestih. Lidé znova získávají svoji sílu. Po mnoho temných letech. Ale nějaký vampíři zůstali někde a já je asi budu muset zabít. No, kdybyste mi mohli dát tu bazuku a tam ten airstrike a polovní věci, to bylo parádní. Poloviční vampír, poloviční člověk. To budu asi já. A nebo že by na úvodní obrazovku dali toho záporáka hlavního. A já nemůžu být, ale zase jsem napůl člověk, tak můžu být hodnej. Nebo hodná. Ještě nehraju. No, takže to budu já. S trapným mečem, já chtěl bazuku. They must have gone in here. Levá ruka mi něco říká, cože? There's Meyer Link and the Marcus brothers who are after him. All the pieces are in place. So it seems. That's from Clawpill. The legendary castle. I thought it had already fallen to ruin. I wonder what brought Meyer Link here. No, konečně hraju. No, teď jsem říkal, je, hele, ale ono to není. Z třetí osoby vidění to je. Ale není to úplně tak, jak jsem si myslel, že to bude. To je jako Resident Evil, se to ovládá. Ježíš, tam byla někde bedna. A nevím, tady. A já nevím, co se čím dělá. Máš to reček, nějaký divný pomalý chmat. Kříček je skákání. Kolečko, sebral jsem mapu. A trojuhelník je co? Skákání. Tím si vyndám meč, jenom. A kolečkem sekám. Takže kolečko je akce. Počkejte, já si chci zobrazit tu mapu. Takže co tady máme? Tady máme, to je ta ruka. To je nějaký můj kolega. Zajímavý. Tak to je jasně japonská hra. I kdybych si to doteď nemyslel, tak teď už jo. Protože ty tam mají originální věci aspoň a ne všechno furt dokola. Stejný. Masakra. Útok. Recover. Inhale. Potion. Lékárna pro lidi. Krev. Doplní zdraví.
Antidot, to je proti jedu nějakýmu, mapa, to jsem chtěl. R1, option, to je tohle, to nechci. Nechci. Jak se dostanu zpátky kolečkem, tak. Takže teďka tady můžu něco řešit, já tohle to asi zandám. Bych tady mohl když tak něco zmáčknout. Tady se to nějak divně přiblížilo. Možná tady byla blíž ta bedna. Já jsem si bral, ne. Něco tady. Tohle je východ. Musíme vlíst do hradu nejdřív. Teď teda. No dobře, ale tak. Tudy budeme utíkat. Tamhle dole mám nějaký ohně. To tady nejdřív prozkoumám. No, další bedna. Potion. Tady je co? Tady je taky východ, no? Jo, takže to má dva exity. A když půjdu sem takhle, takhle sem, a já jsem myslel, že tohle bude exit. Moje práce je najít Elbourní dceru. Dceru nějakého Elbourna. Nemůžeš utíct z hradu teď. Je divný, že na těch dvou východech mi to píše něco jiného. Tak já odevřu tyhle dveře. Ani nepotřebuju žádný mechanismus, prostě odevřu. Ani klika tam nebyla. Buď opatrný, D. Já jsem D. Tento hrad má ve vzduchu zlo. A já furt nevím, jestli jsem chlap nebo ženská, vypadal jsem jako ženská teda. No nevím. Bedinky to nebudou. Vyberu je. Nějaký antijedy, já jedy moc rád nemám teda. No, tam asi nepůjdu zatím, já si to vyberu nejdřív tady dál. Modrý dveře. A červený dveře. Kterou cestu si vyberu? Krvavá pilule. Že by šel rovnou nahoru. A se sem pak vrátím, tohle asi nepřeskočím, takže já půjdu nejdřív tady do modrých. To bude bezpečnější, než chodit do červených. Je to zamčený. Zlý vzduch jde dolů. Ježíš, on se stmívá nějak. Ze schodů. Zjistí to. A to se stmívalo jenom při tom textu. Já tam nejdu. Tady mi to řekne taky, že je to zamčený, že jo. No jasně. Já nevím, proč mě děsí, že mi to stmívá tu obrazovku tak děsivě. Že se tady nic neděje, už se bojím. Tady bude nějaký zlo. Jsem zapomněl, čím se bojuje kolečkem, ale nejdřív musím vytáhnout meč. No, tak co? Kde je to zlo? Tamhle dole, ta zelená čára mi nějak ubejvá. Protože mě ubejvá, když se nic neděje, nic tady není. Teď mi to ubilo. Granát. Krvavá pilule. To, co to je? Dveře jsou zamčený. Tady se nedá jít. Nevidím. Asi ne. Tady je něco novýho. Bych si sebral s dovolením. Červený klíč. A je tam pavouk. A sakra. Někomu se to nebude líbit. Ženská s šíleným úsměvem. Teda účese. S úsměvem asi taky. Tohle musí být Carmilla. Carmilla. Proč mě to nepočká, až to odmáčku?
Her extreme ferocity incurred the wrath of the Vampire King, and he destroyed her himself. Aj, spražím, jestli vyleze. I guess we should be thankful to the king. She could have been an unbeatable enemy. Králi. Protože ona něco, no a nevím co. Tak to, co jsem sebral, musí být klíč k nějakým dveřím. Podívej se na dveře, kam pasuje klíč. No to by mě nenapadlo, třeba k těm červeným nebo tady k těmhle. Flashbomba, sakra, co to je? To zamčený. A on použije, nebo já sama použiju, nebo... To sama? Samo? Já nevím, jak si mám říkat. Čekat, co to je? To jsou jako stránky. Jo, aha, můžu i doleva doprava listovat mezi stránkami. Takže tohle nějak použít nejde, takže se to asi používá samo. To nechci, kolečko zpátky. Takže teďka musím k těm druhým dveřím, ale ty budou úplně stejně zamčený. Takže tam, počkat, co bych to zkusil, jsem to asi nejsou dveře tohle. Vypadá to jako záchod, jo. Klozet, nebo bedna, nebo co to je. Klozet, to asi nebude záchod. To bude nějaký šatník, ne? Nějaký zamčený, no tak to vremkni. Tak ještě tak já musím dolů teda, tam jak jsou ty dvoje dveře a odevřít ty červený, jo. Ještě jsem nikoho nepotkal, už jsem sebral granáty a všechno možný. Pak nebudu stíhat používat ani. Červený byli tady. Byli modrý určitě. A samozřejmě, takže jdeme sem. A to bude ono. Asi ještě můžu vyzkoušet chození. Tak. To musí být správný klíč. Bacha. Tohle je nějaký systém zabezpečovací, který funguje na bázi pohybu. No, to jdu... mě to poblilo. Jak to? Vždyť jsem pryč. Mě nemůže blít takhle na mě. Au. Asi může. No to neblé, on je to laser. Já myslel, že tady mají starý věci, jako meče a tak, a ne lasery. Ježíš, co to je? Já to rozsekám. Tu už hraju, nehraju. No. Meč a teď ho rozsekám. Mě to rozsekalo samo, to je demo. No, on to vysál, ta ruka to vysála. A chutná jí to, ta duše nebo co? HP, VP. Teďka mám tamhle vlevo dole něco jiného. Dřevěný šipky jsem sebral. Čekat, nevyměňuji si ještě tady nějakým ničím. Tohle. Tady bude ještě nějaký ovládání, který já neumím. Taku. Topejre, nebo... Nemůžu zabít? Ha, už zaklepal nožičkama. Je potřebuji vysát. Vysaj ho. Ne, trůhelníkem ne. Čtverečkem. Tak. To je něco chroustá. To asi nemůžu vysát. To je moc malej. To nemá duši. Počkat. Skákání. No nic. Tenhle půjde vysát. Pojď sem.
Tak. Vidíš ještě jeden. Já nevidím, kde jsem. Jiný úhel kamery. No, samozřejmě vedle. Tak. A já nevysaju. Ruka bude smutná teda, že nemá co nasávat. O. Připravím. You must be Meyer Link. I'm here to save the girl you kidnapped. Jsem tady, abych zachránil holku, kterou si unesl. Takže Charlotův táta najmul lovce. Někdo ji tam osvobozuje, já jsem se k tomu přimotal ještě. Mě nevyděsíš. Meyer Link, to je nějaký záporák. A teď se tam začnou sekat. It's quiet now. Should we go inside? Už asi po ženský. Jdu dovnitř, jasně, se podívám, co tady z ní zbylo. Ne. Bude po ní. Kdo mě to otravuje? Jsem tady pro tu mladou holku. Chápu. Ty jsi taky lovec. Vyřídím to s tebou taky. Tamhle leží za ním, asi ta ženská. Musíš být Dampiel. Proč nás lovíš? Hezká odpověď. Jasně, jsi tady jenom pro prachy. Cípni! Zrádče. Cokra. To je. Už to má zapadák. To je nějaký... Já mám nula. On mě trefil. A sakra, jsem si chtěl zrovna něco vzít. Game over, já můžu hrát zase úplně znovu, jo, cože? Snad ne. No, ty pohledy jsou někdy dost teda... No jak opravdu? Jsem si to měl asi za každým rohem saveovat, nebo co? Pohledy jsou občas teda nepřehledný, tohle přeskočím. Tak to jsem nečekal. Tak já jsem asi chlap. Já to asi nepoznám. To jsem se nic nemohl uložit, to je nesmysl. To by trvalo dlouho. No teď já musím dát novou hru. Dáme si to teda na easy. O, i když zase jsem nemusel, no. Jsem umřel jenom proto, že jsem nečekal, že ta hra bude tak zlá, že mi to pošle úplně od začátku zase. No ale tak já jsem skoro nikoho nepotkal, já jsem potkal netopíra, potom tři zombie nějaký a pak hned nějaký bose. Asi to bude nějaký mikroboss, ne mikrobus. To odmáčknu, kde? No a teďka mám zase sbíraček na znovu, to se mi úplně jako zrovna taky nechce. Chtěl jsem si třeba vzít životnost. U něj, jak jsem tam běžel za roh, že on na mě došáh. Potom jsem chtěl na něj hodit granát. No tohle to přeskočit nejde, to je loading animace. Tohle přeskočit jde, to už je nějaký intro. Tak. Ještě pozbírám ty věci.
Tamhle to vlevo dole, to mě nějak rozčiluje. Ukazuje na ně... To je můj obrys. Ten větrník nalevo a na druhé straně je nějaký obrys. A to vypadá jako já, nebo nějaký zvon. Těžko říct v tomhle tom rozlišení. A tohle to si vemu. To je klozet. Tohle. Odmačkat. Tak, teď si tady seberu ještě důležitý... Důležitý nic, ale tady něco bylo. No to samo zmizí, tam to nejde odmáčknout, co mi zdá. Tak schválně teď to zkusím. Máčknu a teď nebudu mačkat a čekám. Ne. Tak musím zmáčknout kolečko. Jo. Ale jsem, asi nejde to hned asi. Tak a teďka než tam vlezu, já tam vlastně vlíst můžu, to ještě přežiju. Tak si to začnu ukládat, jenže to bude hrozně zdržovat. Takže nesmím za každým rohem. Ty ženský už asi se pomoct nedá. Kterou tam rozkuchá. Ale jde to odmáčknout, tak já nevím. Co jsem to tam vyváděl. Tak, vlezu sem. Projdu dveřma. Rozsekám, nebo nerozsekám. Možná si to radši uložím rovnou. Jo, to je tohle ještě. Tamhle je nějaká bedínka, takže tu chci. To si minule nevzal. Au. Asi si ji taky nevemu. Ježiši, nějaký ty tyčky. Šipky. Teď to nejde. Mě to tady uvraždí. Půjdu zase celý znova. Teď si to uložím. Tohle odmáčknu, ono to nejde. No jak to, že ono vysaje, jo? Ono tady zmasí sám. Já nemeč, zmasí ho. Teď ho tou rukou vysaje. A ruka je spokojená. Možná ten útok, jak si tam měním v nastavení, tak tam to musím přepnout. Se mi úplně nezdá. Já si to nejdřív uložím, než tady začnu něco vymýšlet. No tohle bude ale nejotravnější věc. Buď někde umřu a půjdu 100 km znova. A nebo budu za každým rokem tady dělat takovou levou pečárnu. No mi zůstal ten klíč. To je zajímavý. No, bych si mohl se trošku vyléčit, ale tady ještě snad neumřu. Jo, tady mám inhale vpravo. Počkej, to se dělá tady tou rukou. Ruka. Tady si to můžu přepnout. Útok. Recover. Ne, co když si dám recover? Jako vzpamatovat se. Hl? A tamhle dole mi to ubylo. Aha, to jsou ty schopnosti. Teď já si to tady přepnu. Inhale je vysátí. A tohle je útok. Takže tohle je útok. Aha. Jak to, že to předtím nedělal? Já jsem to předtím neskoušel. A předtím jsem tam měl ty vohýnky. Nevím, že tady něco trefit s touhle kamerou, to teda nevím. Nejradši usekám. Takže jsou mrtví. A furt si takhle přepínat, to je taky divný. Teď tě nemůžu vysát, jo. Já nevím, koho můžu vysát. Dáme si... Nedáme si nic? A to nemůžu změnit už.
jsem nechtěl, pusťte mě pryč. Že trojúhelníkem se vrací někde a tady se trojúhelníkem dostávám do paměťovky. A já můžu teda teďka už jenom vysávat. No jakože jsou mrtví? Nebo jsem je sestřelil omylem tou střelou, že jsem... Tohle přeskočím. Tak já tam nejdu teďka asi. Čeknu to tady, tohle jsou dveře. Jsou? To bude do té samé místnosti, ne? Akorát z druhé strany. To nechci. Já chci do nějakého klozetu. Já. Vytáhni to, jenom ty jsi vytažený. Tak. Teďka vysaj. Vysaj ho. Zatáhni to, vysaj ho. Můžeš ho vysát zaživa. Tamhle něco bliká, to chci vysát. No už to nebliká. Jsem rychle asi. Tohle zabiju. Tak, teď ho vysaju. Bliká tady něco? Tam nic nevidím. Ne. Ale u toho prvního chvíli něco blikalo. Ježíš, tady je dveří. Aspoň jsem tyhle první, ale to asi se mi nechce úplně. Ale to beru po pořadě. Já nemám klíč. Sem to jde. Tady by mi možná pomohla ta mapa. Třeba se do ní něco proškat zakresluje, než umřu, tak se tady podívám. Mapa. No jo, zakresluje se to. Tak to je dobrý, že vidím, kde jsem byl, to je paráda. Ještě ty dveře by tam mohly být škrtlý, že třeba jsem tam byl, ale neprošel. Nešlo tam projít. Tak to jsem nečekal. To se mi líbí, tohleto. Tak. Tamhle klíč do modrých dveří. Už známe a dokonce vím, kde ty modré dveře jsou. Hned na začátku, že jo. No, ještě ruka mi to řekne, už to taky chápe. Si radši vydám ten meč. Ještě mě zajímalo to vysávání, to neumím. Mě měli naučit. Tak jo. Tady nic není, jo. V krbu vždycky něco bývá. Tu vůbec krb. Ježišmarja. To je velký. Má velkou pacičku. Já mám mluvící, on má velkou. Tak už je tu, hej. Taky vysát nepůjde. Sakra. Nemůžu si to teďka vyřeknout, třeba nemůžu. Inhalování, ale vysávání nikde, no tak já nevím. Tam ani nejde jít, už nikam to nikam nevede, jo. Cože? To jsem takovýhleho hnusa zabil zbytečně. Něco mi dej. Ne. Živej nejde, mrtvej nejde vysát, nic tady se nevysává vůbec. Já nechci k tomu polobosovi. To před něm budu muset vložit. Podívám se. Tady zase někdo je. V klidu nevidím. Je na něm něco? Není. Plivé. Tamhle to, co tam... To, co tam jsem chtěl vysávat, to červený, to byl útok z nich. Já jsem ho rozpůlil. Nic k vysávání. Oni mi na začátku ukázali, že jsem něco vysál. Neřekli jak, proč, co. No, tím jsem skončil. A když tohle použiju, nahoře mi neubíde to VP, to mi ubývá časem zkrátka.
Než se tady teda objevují nepřátelé, to není bezpečný se vracet a myslet si, že je to bezpečný, protože není. No, zase něco čochtá. Já tam nejdu. Já si to tady uložím rychle. Uložit, půl hodina. No ještě bych mohl vyzkoušet z toho inventáře něco použít, třeba tady ty dřevěné šipky. Nejde. Granát radši zkoušet nebudu. Potion, to bych mohl. Ale ještě mám půlku životnosti, tak je to dobrý. A tohle co? Když si to vemu tu krev, tak mi to doplní. Ale já jsem na půl člověk, takže mě doplňuje oboje nebo co? Krev mi doplní životnost? Nevím. A klíče, dobrý, takže kolečkem zpátky a tady jsem ještě nebyl. A ještě se podívám na mapu. Tam, jestli tam to opravdu nikam nevedlo, opravdu ne. No, teď jsem se vrátil trojúhelníkem a teď musím kolečkem. Ale kolečkem by to asi šlo se taky vrátit z té mapy. Tak a tady jsem nebyl, tady mě něco zpraží. Se hromada dveří. To je jenom rozcestník. Já jsem se tam ještě nekoukl za roh, tam mohly být nějaký věci. A tohle půjde odsunout, to vidím. Že je aktivní. Ale asi ne. Čekaj, co když půjdu pomalu. Nebo to bude rozbít. Něco s tím musí být. Možná to můžeš posunout. No, teď to vím celou dobu. Akorát se snažím přijít na to jak. Tady z té strany je to nejvíc vidět. Z týhle ne. Z týhle taky ne. Z týhle. Proč jsem šel tak dozadu? Já jsem vůbec dozadu předtím nedal. Aha, hele, jsem to odsál, jsem to daleko. Proč jsem to odsál? No tak tím sáním to můžu odstrkávat. Jsem? Jo, leda jsem to můžu. A k čemu to bylo? Ne, to nebylo sání, to byl útok. Tady nevypadá, že by něco bylo. Jsem to sem odsál. No, tím jsem skončil. Asi tam bude na druhé straně druhá a tu musím odtlačit zase na druhou stranu. Ne. Tohle je co sakra? To vypadá jako náhrabní kámen, no, nebo co? Jsem to neměl otlačit sem. Tady zase nemám, tady všechno zamčený, nemám klíč. Takže půjdu semhle, tady jsem byl. Tady nejde nikam jít. Jde a nemůžu to otlačit ani na druhou stranu, že ne. No to šlo prostě asi jenom sem. Tak ještě můžu sem jít. Počkej, to je ono, nebo to není ono, já už nevím, kde jsem. Počkej, když půjdu dozadu, to je ono, tady jsem byl. Když půjdu semhle, tak tady je socha, ne? No. A když jdu sem, tak tady je druhá. Musím celou dobu nemohl najít. Tak ji dostrkám do toho výklenku a teď se něco stane. O, lidstvo. Má náhrobek. To je náhrobek lidstva, jo. Ukažte.
To vypadá jak ten displej z autobusu, akorát na výšku. No, to vidím, že to píše lidstvo. A co? To jsem tady šaškoval takhle jenom, aby mi to, abych si tady zapnul displej, jo. Asi jo. To mi pomohla ta ruka teda. Ne, ono to jde zapnout, i když mám meč v ruce. Puste mě už pryč. Asi cesta na hřbitov, kde jsou pohřbený všichni lidi, nebo co. No dobře, že tady jsem řešil tak dlouho takovou věc zapnutí displeje, který mi nic nedal. Jenom mi zobrazil nápis. Takže já se podívám na mapu, protože teďka už vůbec nevím, kde jsem vlastně pil. Co to je? Jo, to je cesta dál, že mě to tam nepustilo. Ale jak to, že mě to tam nepustilo, když jsem tam tu strašně těžkou hádanku s těma sochama, na kterou by nikdo nepřišel, vyřešil. A dál mě to nepustilo. A tam jsou červené věci. Jako tamhle červená věc, a to je červený koberec. A já teďka můžu jít do modrých dveří, anebo tamhle zabít bose. Půjdu za bosem. Nechci. Jo, sejmnout si to chci, to jo. Ale počkej, tady jsem ještě. Tak teď jsem z toho úplně jelen. Moment. Tamhle jsou skleněné dveře, do těch jsem šel. Kolik je tady dveří? Kdyby dali tu kameru ze zhora, tak uvidím všechno. Tady jsou 4 dveře. Z jedněch jsem přišel, do druhých jsem šel. A vedle těch skleněných nalevo i napravo jsou dveře. Tam jsem nešel. Já si to teda sejvnu, když se tady furt přemačkávám. Zajímavý, teď nevím, jaká hra to byla, ale nějaká se sejvovala úplně okamžitě. Tak proč se všichni tyhle to trvá tolik? Takže tady jsou modré dveře, počkat. Možná k těmhle dveřím jsem sebral ten klíč. Ale tady jsou taky modrý. Tak já jdu třeba sem. Teď nevím, jestli to předtím psalo. Myslím, že to psalo, že jsem použil klíč. A tady ne, takže tyhle byly asi otevřený pořád. Když já tady neslyším, jestli tady někdo nechroustá. Tohle se mi nelíbí, že to tady takhle prázdný a nelíbí se mi to dobře. Taká krysa. Když sekám, tak se nemůžu otáčet. Už je tuha. Vysát nejde. Říct si nic nemám. XP nic prostě. Tady nějaký rychlej. Nebyli na mě. Já jsem do toho vlez. O, jsem bliknul, ale nevím. Já tady dělám něco blbě. Já mám nějak napůl jenom zabít nebo něco takového. A potom je tímhle tím vysát. Protože nemám žádnou energii vysávací. Nasátou, tak nemůžu se tím léčit ani střílet. Tady nejdřív projdu. Já jsem se lek, že jsem ho začal vysávat. A tady mám nějaký ještě jiný útok. Rozpůl, to je pěkný, jo. Něco mi tady uniká. Ne! Jsem rozpůlil i psa. No. Podívám se na mapu. Jo, takže tamhle ty dveře ty byly do nějaký velký místnosti. Tam nechci. Takže půjdu teďka tady do těch zadních, do tý malý. Bude třeba klíč. Radši dám meč.
Nikdo tady zdá se není. To je zajímavé, že je to stejný systém nebo podobný jako Resident Evil, ale tady mi to přijde hrozně nepřehledný. Jak jsou rozvržené ty obrazovky. Teď tudy jsem přišel. Tady jsou nějaké hodiny, s těma většinou v těchto hrách něco bývá. Pěkný hodiny, ukazují 2.25. To mi musí říkat ruka, to vidím, ne? 2.25, tak to asi bude důležitý. Co máme tady? Víno. Když to zatáhnu, tak to nebude dělat vůbec nic. Ale tady je to ta kamera přiblížená, takže tady určitě něco mám dělat. Vysáju víno. Nejde. Krp. Tam je nějaký pták, ten můžeš být ne, určitě. Krp taky nejde vysát, tady nejde nic vysávat. Ptáka vysáju, nejde. Vycpaný pták. Když ho rozsekám, nejde. Se to použije místo, aby sekal. Tak tady se ještě podíváme, co je tady? Asi okno. Tam nejde jít, to je jasný. Do prostředka půjdu až naposled, si zahrát karty s nějakým duchem. Lezandej. Obraz taky nic. No, tak se jdu podívat na ty karty teda, no. Co to? Když dám dvakrát do strany, tak udělám úskok. Dvakrát dozadu. Dopředu ne. Karetní stůl. Používaný vampírama. Dobrý, takže já jsem tady v celé místnosti nic neudělal. Běžná židle. A proč mi to tady nenapíše běžný gauč? Oni tady asi hrajou v jinou hodinu, nebo co? Běžejí ty hodiny takhle, nebo se posunujou až někdy? Sakra, kde zase byli? Tudy, semhle, podívat se na hodiny. 25, neběžej. Podívám se na mapu, ježišmarja, to ovládání, ale je hrozný. Musím se do té velké místnosti. Jsem vlastně vůbec nic neudělal, jenom jsem zjistil, že hodiny ukazují 2.25. On se tam nějak jako zasekává ještě. No, teďka já se nemůžu hýbat, když držím dopředu. A teďka doleva doprava. Tak se neotáčí. Je zasekle. A teď jo, jak to? Co to má znamenat? Moment, to musíme vyřešit, tohleto. Do stran. Otáčím se. Ale když držím dopředu, aby běžel, a do stran, k tomu, tak ne. Tak se zaseklej. Musím pustit dopředu, otočit se kam chci a pak běžet rovně. Ale když nejsem zaseklej vozeď, tak on normálně za jízdy zatáčí. Tak já nevím. To je ale dost komplikovaná věc, protože já se někde zaseknu o nějaký roh a musím přestat běžet dopředu, otočit se a zase začít. A třeba jsem ještě pořád zaseklej, já bych měl sklouznout v tom rohu. Vysaju. On mi zabíjí tu druhou životnost. Spraskám přepůlit. Proč ho nepřepůlil? Ne, nejdu do toho. A taky nemůžu korigovat to zatáčení. Bych potřeboval trošku k němu se natočit a během toho, co sekám, tak on pomalinku jde dopředu, ale nezatočí nikam. Tak ta druhá životnost mi dovolila asi nemá nějakou dělá normálně. Tady se myslím, že nebylo. Ani tam nebudu.
Jasně něco vylítne, že jo, to je taková děsivá chodba. Nevylítlo. Takže teď se můžu podívat do těch druhých dveří. Jestli jsou to oni. Myslím, že jo. Nejsou to ty, kterýma jsem přišel, doufám. Podívám se na mapu. Ne, jsem nechtěl. Naštěstí to nešlo. Jo, jsou to ty druhý, ale to podle mě povede do té samé místnosti, kam já nechci. Ale stejně tam půjdu. Protože to už je poslední věc, kam já můžu jít. A tady jsem si rozhodnul, že půjdu dolů, abych je rozsekal. Tak, naštěstí se rozhodli. Co to je? Takže já jsem na něj zaměřený. Poprvé jsem na něj zaměřený a předtím jsem nikdy nebyl. Bylo to nějaký automatický zaměřování v tom nastavení přece. No, co pak to tady máme? Taký počítač. Tohle je zabezpečovací zařízení pro dveře, ale potřebuje elektriku. Tady by někde mělo být hlavní ovládání elektriky v hradu. A jo. Takže tudy se nikam nedostanu. Jo. Takže potřebuji zapnout elektriku někde. Ale první, co udělám, já bych třeba chtěl vidět trošku dopředu, abych věděl, že mě tam nic nechce zabít a můžu. I když já, když to takhle pauznu, tak asi oni se taky pauznou. Takže já jsem se chtěl tady vyléčit. A když zkusím teda teďka tohle, ten potion pro lidi, mě to taky vyléčí. No, ruka je naštvaná. Asi to radši uložím si to až. Radši si to uložím tady, kdo ví, co tam se tam zase objeví. Takže teďka jediná cesta je k tomu bossovi. Si myslím. Ne, počká, to já mám tu modrou kartu, ještě bych mohl zkusit ty modrý dveře odevřít. To bych mohl. Tam na začátku. Jestli ještě mám, ale myslím, že tady mi ty klíče nemizej. Jo, mám modrý klíč. Takže já jdu nejdřív tam, než k tomu bossovi. Což bylo tudy. Tady se vylítnou nějaký nepřátelé určitě, že jo? Ty tady budou asi lítat furt. Mám vpravo dole červenou piluli. Určitě nějaký rychlo používání, rychlo léčení. Tady do toho vlezu. Jsou všude nepřátelé, ale já je zabijím a nic z toho nemám. Už se nehejbe. A tohle je co? Tohle nic. Tady je nic? Tady jsem byl v tomhle nicu. No, asi ne. Já doufám, že jdu teda zpátky, že nejdu někam jinam. Myslím, že tam už jiná cesta nebyla. No, bohužel jdu zpátky. Já se tady bude vraždit, protože já se tady nemůžu otočit tak, jak potřebuju za jízdy. Když jsem u zdi. A tady naproti by to mělo odevřít ty dveře podle mě. Ne. Jo?
Ono mi to potvrzuje, že je to správný. Já už myslel, že mi to píše chybu. No, tak co pak tam bude? Přepůlený. Aha, já jsem teďka použil tu krev. Místo abych vysával, tak jsem použil krev. Jo, to, co mám tady navolený, tak to používám potom, jo. Takže když to nechám takhle, ten potion, vrátím se. Aha, to se naposled nechám v tom inventáři, takže mapu třeba taky. Ne, mapu ne, mám furt vysávání. A mapa by se zrovna hodila docela. Flashbomba. Je takhle. Takže něco jde použít i z inventáře, jako třeba léčení, ale granát samozřejmě jenom venku. No ale proč nejde použít ta bomba? To teda nevím. Klíč taky nepůjde. Jasně. To používá automaticky. Ta mapa proč nepůjde? To je nějaká záhada, proč mapa nejde? Mapa. To by měla normálně jít, no nejde. Každopádně, ještě jenom to vysávání. Já bych si tam mohl dát tyhle ty dřevěné šipky. A používat je tady v boji. Občas. Zase dlouhá chodba. Tohle se sekám. Tak. A teďka tak jako tady mám zaměřit. Šipku hodím. Ještě. No, je tu hej. No, jako dobrý, no, ale... Sakra, tamhle jsou nějaký svítící dveře. Nebudou to zase ty na tu elektriku. Radši půjdu sem. Jsem si to měl asi uložit. Zase nějaká křižovatka, ježiši. A tohle zase povede na ty hroby, ne? Ale z druhé strany. No ten hrob lidstva. No jo. Plně to samý. Akorát, že na druhé straně. Teda budu chodit pomalu. Čekat, když chodím pomalu. Má to taky ten problém, že když jdu do zdi, takže nemůžu se zatáčet. Ale když chodím pomalu. Jdu dopředu a k tomu zatočím. No, tak se to úplně zastaví. A nevím proč. No a teďka, když zmáčknu, tak použiju šipku, ale to nechci. Zkus. No já čtvereček musím použít. Ne, kolečko musím použít. Musím držet kolečko a on takhle s tím fouká. Takhle normálně, když jsem, tak nic nedělá. Jenom když stojím před tím, tak to změní to nic nedělání. No tohle to odstrkávání, tak. A teď mi ten náhrobek tady řekne něco jiného. Empire. Vampíři. Takže tohle je strana vampíru a tamto je strana lidí. Jo. Tady to nikam nevede. Počkat, neřekne mi k tomu ruka ještě něco, když tam vlezu takhle speciálně ručně. Ruko, vyjádři se. Dík, no, mi to přečetla. No, takže to je to samý na druhé straně. A teď ještě ty dvě cesty, tady si to ale už uložím.
Tam najdu asi zase jenom nějaký klíč, tam to bylo taky docela hodně věcí, takže asi to teda uložím. Furt to inhalování nechápu. Jak to, že to nejde na nic? Jak to, že on předtím vysál toho nepřítele? Možná měl jenom nějak zaměřenýho, já jsem zaměřil jenom jednoho. Asi sem dám. Jestli to ničemu nebude. Takže sem třeba půjdu doprava směrem. Odkud jsem přišel, tak doprava. Radši vytáhnu meč hnedka. Co tady slyším? Blič. Hele, já ho saju. Protože teďka nemůžu sát. Teď to nejde. Já musím asi nejdřív přizabít. Jo, já ho musím přizabít a když už je skoro mrtvej, tak ho můžu vysát teprve asi. Ach tak. No jo, tady jsou zase ty dveře. Tohle ale svítí červeně. Patřuje to power. No, takže sice to svítí červeně, tam to nevím, že by svítilo. Třebu tu elektrárnu najít. Co to je? Novej nepřítel. Vysaju a bude klid. Trovat. A to sání teda dodává málo. Pojď dolů ty myši. Myš asi vysát nemůžu, ta je moc malá. Chcípne na jednu ránu. A sakra, schody dolů. Já čekal stejnou věc. Podívám se nejdřív teda dolů. On to vede za roh. Ne, to jsem nechtěl. Co se, teď se něco bude dít. Já myslel, že je to bezpečný. Dobře, tak tam se stejně musím vrátit. Já se bojím, já se to radši uložím. No, takhle se to ukládá, takhle nějak takhle. A teďka bych zrovna neumřel a hrál bych, mohl bych si to třeba teď uložit až poprvé. Člověk nikdy nemůže vědět, jestli za rohem nečíhá nějaký boss jako tam. A teď, jako když tam přijdu později, tak on tam furt ještě bude. Tam třeba už nebude. S tou ženskou blbnout. Aj. Co tu je? On to není mrtvý. Ještě, že jsem si to uložil. To asi nebude žádnej. To je normálně nepřítel. Já jsem ho chtěl teďka vysát a on už bohužel to bylo pozdě. Zkusit jsem to chtěl. Normálně nepřítel, trapák. Jaký železný dveře, co to je? Už jsem tady dlouho nic nezbíral na začátku, byly bedínky. Ježíš, to je zase on. Mayor Link, ne, to není on, ne. Jak se sakra jmenoval tam ten? A vypadá podobně. Pokud odejdeš, ušetřím tě. Musíš být lovec najatej pro Charlotu. Neodejdi. Jsi víc. You are a done peel. How dare you hunt us for the humans? Shame on you. Ježíši. No počkejte, počkejte. To jsme si nedomluvili. Tady mám granát. Co řekneš na tohle? No tak bouchni. Tady blbnu s granátem a přitom on je úplně slabý. Jenom ho takhle tupě usekám. Možná ho tupě neusekám. Já jsem čekal, že se mi to otevře. Tak.
No. Tě, tak už by to mohlo bouchnout, ne? Nemám to náhodou odprásknutý já, to je přece není normální tohle. Když to hodím znova. Takže jo, to musím odprásknout já. Já to jednou hodím a podruhé to odprásknu. Tak, zůstalo naklepáno, ale žije. Slyšel jsem řeči o lovci. Jako o zkušeným lovci, to budeš ty. Myslel jsem, že nikdy nezraňuješ lidi. Ono zdrhne a bude se mnou bojovat někdy později, to je nejasný. Ale počka. Co ta ženská? On jí zabil tam nahoře předtím. A teďka... No uvidíme, až tam dojde. No, teďka si to asi ukládat úplně hned nemusím. Že tady mě hned nic horšího nepotká asi. Ale tohle vypadá tak elektricky, že by tady mohla být elektrárna. Proč jsou tady tyhle ty pohledy do nikam, kde nic není? Asi jen tak. Abych zapnul prout, abych mohl do těch dveří. Vypadá to jako elektrárna, no jo, teď to říkám. Co tady ten reprák na zdi, to je jenom design asi. Budou v elektrárně taky zombie, nebo co to je? No, bedna, konečně. Nějaký ten granát, no jo, flash bomba. Mapa B1. Aha, tak tohle je jiný podlaží, jiná mapa. Mapa B1. Jo, tak tady toho moc není, ale tam jsou ještě dvě věci, kam se dostanu dolů. Jo. Asi jo. První patro. A B1. Basement, pod sklep prostě. Tady už to dál nevede, takže tady musím někde nakopnout elektriku. Tady vlevo něco vidím, nějaký počítač, tak. Ale ještě než tam vlezu, jak se podívám tady doprava. Tam není nic, zřejmě. Ne. Tak. Vypadá to jako ovládací panel. Ale zásuvka chybí. Nebo zástrčka. Musíš ji najít. To mi chcete říct, jako, že po celém tom baráku mám hledat nějakou zástrčku. A nebo tady někde je. Asi po celém baráku. No, takže tady jsem byl zbytečně. Teď si to teda uložím. A půjdu nahoru a půjdu do... Ne, ještě nepůjdu nahoru. Já jsem nešel tam ještě do spousty dveří. Nebo do spousty bych zase neřekl. Tady ještě na druhou stranu, potom zpátky tam, kde byl ten boss. A tady ještě úplně na začátku, jak jsem, než jsem šel sem dolů. No a zase to neběží. Protože jsem tamhle zaseklej voroch. A prostě to neběží a ani se to neotáčí. Musím přestat běžet, otočit se. Pak teprve běžet tam, kam chci, že jsem nechci. To je teda opravdu nevymakaný. Hleda, že bych všude chodil pomalu. To by teda to nevyřešilo, ale aspoň bych měl víc času zatočit. A teď budu asi nepřátelé všude. Vy budete už jako normální. Normálního přátelé. Ježíš, já si tady používám tohle, není moc dobře vymyšlený. Já chci sání.
zároveň trefit. Klen, teď už by mohl jít vysát. No, počkat, teďka zase nevím vůbec, tudy jsem vylez. Jsem do železných dveří. Asi. Tady musím zase seřezat. Takže já jsem použil zbytečně několik lahviček. Tak a tady budou hnedka dveře a do nich vlezu a tam jsem ještě nebyl. Jestli jsou otevřený teda. Nejsou. Tak to musím zpátky. Ježiš, vyndej ten meč. Nevím, proč ji nemůžu trefit. Ještě ji mám zaměřenou a nevím jak to. Že to je ovládání strašný. A teďka mi tam zase zůstane tohleto. Můžu zautočit anebo se vyléčit. Nebo chci inhalovat. To, že ji nemůžu trefit, můžu mi to někdo vysvětlit. Já ji mám zaměřenou. Ani nechci. A protože ji mám zaměřenou, tak ji nemůžu trefit. To je opravdu dobrý teda. Ještě mě zabije. Asi tady dám teda útok, zkusím zabít tímto útokem. Konečně to trefilo trošku. To nějak zmrazilo. Tak. No byl jsem tam nějaký zaseklej. Počkat, jo, teď tady mám inhale, protože už nemůžu nic jiného. Druhý taky nejde. Třetí. Už to jde. Jo, tohle jsou ty elektrické dveře. Prázdná chodba. A teďka musím naproti. Tady jsem ještě nebyl. Třetí vysát. On už naštěstí je unavený, že do mě dál neseká a nechá se vysát. Co je zase tohle? Je lítající. Nevím co. Ještě kdyby se tak třeba otočil a sekal tam kam chci, tím směrem, to by to bylo dobrý. Jednou trefit a vysát. Ne, tak tady na toho musím asi víckrát. Jo, čtyřikrát. No, ještě někdo tam máchá, počkat. A když si tady dám tohle, teda opravdu to ovládání, to je strašný. Recover. Se teda vyléčím. Z toho musím přepnout na tohle. Vůbec nevím, kam jsem otočený, jsem tady někam jinam. Teď ho můžu vysát. No, když tenhle ten vysoko a ještě silnej. Aha, dobrý.
promísání. To na ně nevím, co použiju. Co bych si tam měl dát ten útok, který je zamrazí na místě. On by ještě vyzkoušel, když tak. Co je? Už tam nemůžu. No. Pamatuju se na podobnou místnost během úhlavní nebo napříč hlavní hale. Říká ruka. Jo. No jo, tady jsou hodiny. To je ono, tady ty karty. Ježíš, jsem Selek. Co to tam jde za černou pumu? A ono jsem to byl já. A nebože, protože jsem přišel úplně z druhé strany, než jsem šel, že jo? Jsem šel tady zleva, tak čekám, že tady taky vylezu zleva, tady jsem vylez zprava. Fuj, to jsem Selek. Podívám se na hodiny, tady budou určitě jiný časy. A počkat na ty hodiny. Jsem se díval z jiné strany. Já je tady můžu nastavit. Takže tohle bude jiná místnost. Kolečko přesune dlouhou velkou ručičku po 5 minutách, trojúhelník krátkou po 1 hodině. X. Xem se z toho dostanu. Jsem nějaký zhůru nohama, co tu je. Kolik tam bylo? 2,25 nebo něco takovýho. Zkusím, ale to tam asi nenaskouším. Počkat. Tohle je 2. Ježiš. Počkat, co to je. On je to zrcadlově. Jenom zrcadlově. Aha, já myslím, že to zůru náma. 2. Ale to bude... Tohle je 2,30. Takhle. 2,25? Ale já nevím, jestli to je ono, jestli to správně pamatuju. Nejspíš ne. Nic se nestalo, takže asi je to blbě. Podívám se tady ke stolu ještě jednou. To samý. Taky nic. Papouch. A hele, a sakra. Můžu otáčet ptákem. Doleva, doprava. Sakra, tady budu muset něco udělat. OK. Teď je to nastaveno přesně zrcadlově jako v druhé místnosti. Ano, o to jsem se snažil, ale nebyl jsem si jistý. Takže tam to bylo nějak a já jsem to natačil. Jo, proto to, ty hodiny byly zrcadlově otočený vlastně. A proto ten pták je na druhé straně. Tam v té místnosti byl přece jinde. Celá místnost je zrcadlově otočená. Já jsem ji měl nastavit tak, aby to odpovídalo. Bedinka. A není jedna, ale je jich tady víc. Elemental Stone. Kapsle krve. Ači půjdu pomalu. Ježíš, ono přímo na tom je rozdělení obrazovek. Mapa level 2. Další mapa, jo. Mapa level 2. Aha, já jsem v druhém patře, jo. Jak to? Jsem nešel nikde po schodech nahoru přece. Kde to sakra jsem? Tohle je přízeň, teda
Suterén. Tady. Kam jsem to šel vlastně? Tamhle jsem dole. No, tam jsem šel. Ale dostal jsem mapu. Jsem nahoru a tam jsem ještě nebyl. Se dostanu tamhle tím prostředkem. Tím klozetem. Takže teďka si to sejmu. Jsem vyřešil první záhadu, nebo hádanku teda. No. A teďka tady odsaď můžu jít akorát zpátky. Tady budou zase nepřátelé všude. Musím se prosekat. Tady je docela otravný. Zase na druhou stranu mi to dobývá díky tomu sání ty věci. Takže jako mě to zabíjí. Vlastně čekal, co? No sakra, on nechtěl zabít úplně. Ale spadlo mu tady. Nějaký vybavení, to bych si mohl vzít, ale to asi nejde. No. Asi těžko budu měnit svoji zbraň. Co to bylo? A to někam střílím. Aha. Spadl na hlavu pěkně. Ale jak to, že předtím to na tu ženskou hodilo úplně něco jiného? No protože tohle je ten útok. Jasně, naváděcí útok, tak to je dobrý. Jsem měl útok, ale teď se mi to přeplo, protože už nemám energii na to inhalování. Jasně. Kdyby se to nepřepínalo takhle blbě v inventáři, tak by to bylo dobrý. Jsem myslel, že mám právě sání, to jsem neměl a místo toho jsem hodil to střílení. Ale minulé. Tady mám útok, inhalování a vyléčení. A minule jsem měl ten útok. Ten přece chytil tu ženskou do té červené koule. Tak já tomu nerozumím. Jsem se měl vyléčit, ale zatím dobrý. Takže teďka jsem tady. Takže jediný, co jsem získal tím vším, je ten elementální kámen. To vyléčí ruku. Sílu ruky. To je asi to VP. To jsem tam šaškoval kvůli tomuhle. Já myslel, že jsem tam dostal něco, abych se dostal dál. No, tak to nevím teda. No a teďka kvůli jsem přišel. To vůbec nevím. Zkusím tohle třeba. Tak jsem teda rád, že jsem vyřešil hádanku, ale dostal jsem za to léčení. A tohle asi jdu dál, mám takový neblahý pocit. Koukám do rovné chodby. Začínám se v tom ztrácet. Kde jsem, sakra? Tady je blbý na té mapě, že nevidím, kde jsem. Na straně by měly být dveře, takže pokud je to tam, tak jsem kde? Tak se tak jdu dobře. Doprava do dveří bych chtěl. Jo. Sem. Nebudu ho zabíjet. Zatím. Tady jsem ještě nebyl. Aj. Taky čapnutej něčím. Pustilo a teď to půjde po mně. Má to pěkný sosák. Ono mě to saje. A to mrtvý.
Ani jsem to nestihl já vysát. Zásuvku mi dejte. Hele, oni mi ji dali. No, takže já můžu jít zase zpátky. Panebože, jsem se měl jít nejdřív. Tohle chci taky, ale... Odsaď neodejdu, dokud to nedostanu. Zandej ten meč, prosím tě, teď budeš máchat. Jak se tam dostanu? Tudy. Tudy se tam nedostanu. Ježíš, v otočce, to je přesně ono. To prostě nezatáčí. No tak se mi zdá, že odsaď asi odejdu. Počkej, já jsem měl skákání. Aha, jsem ještě vůbec nepoužil. Vem si to pro Bůh. Vyšaškuju takhle nějakou dobu kvůli léčení, ale tady taky. Léčení pro člověčí část. Nemůžu takhle třeba jít sem? Můžu tam skočit? Nemůžu. Takže tady byla zásuvka, takže já můžu jít zase zpátky. Zpátky do elektrárny, aby to k něčemu bylo. Takže se tam budu muset prosekat. Zapnu elektriku a začnu fungovat dveře. A já se chci podívat do té místnosti, kde byl ten boss s tou ženskou. Nechte mě. Teďka tady budou zase všichni znova. Počkat. Elektrárna byla rovně. Nebo jak to tady bylo. Jsem tady. Ne, elektrárna byla doprava. Když šel rovně, tak tam je ten náhrobek. Já nechtěl rovně. Já jsem chtěl jenom zmenu. Takže teďka projdu tam, budu muset všechny zabít a nebo je proběhnout. Jenže s tím probíháním normálně by to proběhnout i šlo. Ale bohužel s tímhle ovládáním se obávám, že to nepůjde. Taky bych potřeboval občas někoho vysát. Nemám energii, jsem to vyplejtval. Ne. Dobrý, vysát. Vysaj ho. Ježíš, já tam mám zase nějakou blbost. Antidot. Saj. Během sání jsem nesmrtelný. Mě tady hryže a nic. Na, ze zvora opravdu. Musím asi vylečit, protože tohle mi vypadne dobře. Asi tohle ta ženská. Mám natahovací ruce. Zase nemám sání a chci sát. Musím sem, zpátky a teďka sát. Stačí. Takhle dolů. Tam snad nikdo nebude, tam přece, nevím teda, jestli tam někdo byl, tam byl akorát boss. A možná před ním ještě něco. Vždycky schováme, když jde přes tu animaci. Přes ty dveře. Teď to zapnu a bude to chtít heslo. Mňami. A už mám plno. Už mi jde. Tebe ani vysávat nebudu za trest. No dobře, tak. Tak tě vysávu. Je to bezpečnější, než se do něj trefovat? Tak projdu dveřma, automaticky zandám mečisko.
Tady doufám, nikdo nebude otravovat. Potřebuji čisto. Tuhle precizní práci, co tady budu dělat s počítačem. No, vypadá to jak psací stroj. Použiju zásuvku nebo zástrčku s nějakým startérem elektriky. Dobře. No, obnovilo to ty zařízení bezpečnostní. Takže teď začaly fungovat dveře, jo. Spíš řekl, že když vypne elektriku, že se odebřou. Ale to by pak nebyly moc bezpečnostní. Jako, dává to logiku. Nevím, proč si beru meč předem, když mi ho stejně zase zandá zpátky. Tak kde se ženská na ten? Doufám, že ne. Se neobjevují hned takhle. Objevují, bohužel. Ona je zase nějaká nesmrtelná. Co já tady budu dělat s tímhle? Vylečím se. Použiju útok. Tak, na oba. Měla by to zabít. Mám loknutý. Já nevím, jak se dělá to lokování automaticky, protože ono se automaticky nedělá. Ještě mi ji natáhni. Jsem se chtěl dívat, jak krásně umřeš. Dobře, jak jsem tě zabil. No, už mám zase jenom... Mám vyplejtvaný. Prčíci, nevím, kde jsem. Tam leží ženská. Asi tudy. Každopádně ten počítač přece nemuseli mít tady v těch katakombách dole. Takže do blbě. Jestli tam teďka budou znova. Mohli ho mít někde normálně nahoře. Čekal, že tam bude nějaký generátor. Ježiši. Tady bude počítač. Tak tohle je teda trapný. Když mě tady zabijou, úplně trapně. Ženská prostě nejde zabít. A já ji mám zase zaměřenou a nemůžu jít jinam. No, tak já nevím, co s tímhle mám dělat. Co tady použiju? Nějaký dynamit. Flash bomba. Zkusím tyhle. No, to ani platí. No, to je dost. Nevím, jak se to automaticky zaměřuje na někoho. A nevím, jak se to zaměřování vypíná a proč tu ženskou nemůžu trefit. Takže toho ještě dost nevím. Já jsem chtěl je oběhnout jenom. Neřešitelný úkol. A když se to potom na ní lokne, tak už vůbec nemám šanci. Už o tam tuď utíct. Ale to se nějak musí dát vypnout. Já už jsem si to dlouho nesejvoval, teďka bych to měl uložit. Ale... Já se chci podívat úplně... Teď se mi zase odevřou ty dvoje dveře, ale já tam nechci. Já jsem se chtěl podívat k tomu místu, kde poprvý byl ten boss. Jestli uvidím tu mrtvolu ženský a něco. Ještě se podívám na mapu, kde jsem. Jo, takže teďka... A kde jsou ty elektrické dveře? Tady to napravo byly, nebo nebyly oni?
Asi byli. Takže tam půjdu, protože to je přes celou mapu. Abych se sem nemusel vracet. A nebo to byly tamhle ty druhý, jedni z nich. No, tyhle ty to myslím nebyly. To budou ještě druhý. Nejdější ženskou nemám rád. Já ji prostě nezabiju, netuším proč. Až mi dojdou lékárničky, tak bude konec. Takže jsem nebyl. Aha, nebyl. Takže jsem stejně budu muset potom jít. Tu lékárničku si musím vzít i teď. Aha. Takhle jsem ho měl zabít. To mě nenapadlo, že můžu vlastně skákat. No. A furt čekal, až vleze dolů. No, tak tohle chci rozhodně vysát. Takže to tady zase musím všechno přehazovat zpátky. Teď ho trefím, to druhý a vysaju. Nevím, proč to teďka nejde. Teď až po třech ránách, asi je nějaký silnější některý. Tak a tohle už by mělo fungovat. Nemám klíč, ale tady když na to šáhnu, tady to zařízení už je zapnuto. No, něco se bude dít. Ježiši! Opravdu to chce heslo. No, tak to jsem hájí, žádný heslo jsem doteď nenašel. Pusťte mě pryč. No tak aspoň tam nemusím. Potřebujeme jiný heslo, to je jasné. Takže konečně se jdu podívat do toho bar, do té místnosti s tím bývalým bosem. Na to jsem nejvíc zvědavý. A nebo ještě do toho klozetu. Tam taky. Něco slyším, ale než to budu řešit, tak se podíváme semhle. Kde to vlastně jsem? Já to jsem tady v té boční místnosti. Tamhle už jsem byl, takže tam už nejdu. Normálně rovně na konec. To jsem nechtěl. Já právě nemůžu tady v tom inventáři. Si tady něco prohlížím mapu a chci z něj vyskočit a jít dál, jenže to mi předělá. Jo, nepředělá. Tak proto to takhle je, že mapu nemůžu mít v ruce. Protože na mapu se dívám často. Takže když teďka to vypnu, tak mám ruku v ruce. Mám loknutý. Sakra, to už bylo nějaký kombo. Já už jsem nechtěl sekat. Hele, máme tady dalšího. Raz. Dva. Sekej. Blbec mě tady doseká jenom kvůli tomu, že já ho nechci zabít. Tak. A teď si to tady musím přepnout na léčení, protože se chci vyléčit. Tak. A teď si to přepnu na inhalaci znova. No a teď už se, tady už by to mělo být bezpečný teďka chvíli. Pokud nevlezu do toho záchodu, do té skříně. Jenže já tam nechci. Jenže tam budu muset, ale já tam nechci. Já si chci opravdu nutně, potřebuji se podívat k té ženský. A ta bude mrtvá určitě, anebo tam vůbec nebude. A
možná, kdybych tam doběh rychlejš na začátku, tak bych ji třeba mohl ještě zachránit. Jak to, že tohle to fungovalo, sakra, když nešel proud? Nic nevidím. Já se chtěl ještě podívat tady na druhou stranu, ano, tady něco je samozřejmě. Lékárna. Tady mě to nezabije. Aha, je to bezpečný. Flashbomba, to jsem ještě nepoužil. Tak. Ono to naštěstí moc nebere. Když mě to volízne párkrát, tak je to v pohodě. Akorát, že mezi těma sochama to není přehledný vůbec. Jak jsem daleko. Ještě jednu ránu. Aha, vysát. Když dáme vpravo nahoře, je to červený oko. To se asi objeví, když můžu sát. To je blbost. Tak nevím, k čemu tam bylo to červené oko. Každopádně já se stejně potřebuju ještě takhle vyléčit. Když už je tady vysávám, tak ať to k něčemu je. Tak. Tohle bylo ono. Teď jsem na to zvědavý. Tady nebude nic. Ne, tady nic není. Sakra. To je zajímavý teda. Takže jako pokaždý, když to budu hrát jinak, půjdu jinám, tak to bude jiný. A ono je to slepý, tady ani nic není. Minule jsem tady mohl aspoň najít tu mrtvolu. No počkej, jsou tam nějaký dveře? Jak to, že je nevidím? Tohle jsou oni. To jsou oni, tady jsem nebyl. Já zase nikam vlezu, si to nechci ukládat, ale přežiju. No, ten nic nevydržel. Tak ty. Já vím, že chceš ještě jednu ránu. No tak oni nevysatelný nepřátelé. No, takže tady máme tyhle ty šipky. No, takže tady bude trošku skákání. Aha, asi nebude. Takže takhle ve skoku to sebrat. Na nic není na poličce, ale já chci to, co je nad ní. Jak nic není? Nic tady není. Tak si vám tohle. No nevím, já musím i na tohle vyvíct. Tak. To mi chcete říct, že tady opravdu nic není. Jen tam je ta bedna nahoře. Kam budu 3 hodiny skákat, když tam konečně nějak vyskáču. Nevím teda jak, nevím proč to tady nejde. Tudy to nejde, jo. Takže... A už vím jak. Takhle. Ježišmarja, tady si budu hrát na plošinovku. Naštěstí můžu skákat i dozadu. Tak.
Takhle. Jsem tady. Takže protijed, který jsem ještě ani jednou nepoužil. No a teďka můžu, mám jedinou cestu, pokud vím, tak můžu jít do té skříně. V té velké hale. Pod tím obrazem té ženské. Si to teda radši uložím. To je škoda, já jsem chtěl vědět, co se tady stalo, sakra. Jestli bych tady něco nedostal, z té mrtvoly třeba něco, nebo... On by předpokládám taky zdrhnul, kdybych ho porazil. No teďka teda musím zpátky. To je kudy. Musíme se podívat okolo. Nebo po tom hradě. Aby jsme našli Charlotu. To je docela dobrá rada, když už jsem všechno prohledal teďka. Takže ona musí být někde, kde jsem ještě nebyl. To je blbost, aby se objevila teďka někde, kde jsem byl. Snad. Takže kolik je tady místností? Tamhle 1, 2, 3, 4, ve kterých jsem nebyl. 2 jsou na kódy. A na 2 nemám klíče. Jo, ale já půjdu teďka do šatníku. Radši si připravím mečisko. Udělal jsem dobře. Vycucnout. Tyhle do toho ovládám. To je opravdu strašný. Naštěstí to vysávání funguje, že nemusím být na něj namířený. Jinak by to bylo taky hrozný. Dvakrát, ještě jednou oseknu a vysaj. On umře. Je ten slabší asi zrovna. Doufám, že teď nezjistím, že jdu úplně na druhou stranu. Moc přehledný ty chodby zase zrovna dvakrát nejsou. V prostředku se dá něco. Já tam tady můžu muset vypnout zase elektriku, aby tohle nešlo. Akorát, že divný je, že elektrika byla vypnutá a oni byly asi vyřazený jenom ty dveře. Jinak byla elektrika zapnutá. Že tady světlo. No a teďka musím se nahoru. Mapu už od toho místa mám. Nevím teda, jak to, že sem budu moc jít, jestli sem budu moc jít. Počkat. Jo, dobrý, se jim načítá, že jdu. A radši si to uložím. Ale jestli mě to sem nepustí, tak teda nevím. Tak budu zakysnutý. No. Takže já jsem skončil. Nevím, kam mám jít. Proč mám v ruce tohleto? Ještě tady jsou zamčené dveře. Tohle jsem nevzal. Ale já myslím, že nový klíč jsem nevzal žádný. Zkusím ty druhý. To je to samý. Čekat, tohle to přeskočit. Když skočil dolů někam, jo, to asi nepůjde. Tady nějaká podezřelá tma a podezřelý světlo. Taky nic nejde dělat. No. Takže to je asi konečná. Teď by to nebyl problém, kdyby ty nepřátelé se tam neobjevovali. Ale líst tady tím bludištěm a pořád
Zabíjet dokola ty nepřátele. To je teda otrava. Jak to, že já tady nemám zvýrazněný, kde jsem? Jo, takhle. Já jsem ve druhém patře. Aha, jasný. Jo, takže ono se tam nemusí projít tím, ale stačí vylíst nahoru a už jsem, jasný, už jsem tady. Akorát tady se musí těma dveřma, no. A tam jsou potom schody, kam? To jsou schody dolů nebo nahoru? Podle mě to budou schody nahoru, protože když se podívám sem, tak tady nic není dole, takže to budou schody nahoru. Každopádně tam stejně nemůžu. Teďka, to je zamčený. Tady, to by mi mohlo poradit, že tamhle vlevo někudy. Tamhle vlevo nevím, jak se vůbec dostat. Tam je ten náhrobek. A tam to ani nikam nevede. A tamhle vpravo to někam vede, ale tam je to zavřený. To se možná mohlo otevřít, když jsem zapnul elektriku. A nebo najít ty kódy někde. Tamhle dole. To nevím, jestli je vůbec napozicovaný tady ty mapy. Stejně, že když je překreju, že budou správně nad tím. Možná jo? Máme vpravo dole, vedou dveře. Možná by to tam i pasovalo. Když sem dám prst na monitor a teďka to přetočím. Ne, tak to nepasuje. No, nevadí. No, takže tady máme dvoje dveře zavřený na kód. Dvoje dveře zavřený normálně. A potom tyhle dvoje dveře nahoře. Charlotte musím najít. Netuším kde. Tak ještě bych mohl zkusit dojít jednou k tomu náhrobku lidí. Jestli za ním se neodevřely ty dveře, to je nesmysl, ale... Teď to bylo takový docela logický. Všechno. Ruko, poraď mi. Můžu si s ní nějak popovídat. Spider. Elemental stone. Co již to použiju na tu ruku? To použila nic, jo? Proč nemá ruka radost? Tak použiju ještě jeden. A nic. Použil jsem dva krystaly, nic se nezměnilo. Ruka nic neříká. Pak nevím. Tak co tady máme? Dřevěné šipky, ruční granát, flashbomba. To asi oslepí nepřítelé. Léčení, protijedu, mapy a dva klíče. Takže tohle mi nepomůže. Option, tady mi to taky nepomůže. Auto lock on, to nevím, to já si to radši asi vypnu. No. Tak jediný, co můžu udělat, jestli si tady ještě něco čeho cestou nevšimnu, tak jít k tomu náhrobku a tam bych se podíval. Ale podle mě tam nic nebude. Já se si připravuju meč zbytečně. Takže tady se podívám. Kdy tady bylo aspoň nějaký... Počká, to byl blbě. Tady s těma sochama taky něco bude. Možná. Červený dveře. To tady nezjistím. Jo, jdu dobře, dyť jo, to je v pořádku. A já jsem tam předtím byl. No jasně, tamhle byl vlastně ten boss. Poprvé. Vedle toho bose je úbená cesta, kde jsou ty jedny dveře zavřené. To jsem tam zkoušel. Ne, tam jsem teďka nebyl. Tam bych ještě mohl dojít a tam k těm červeným jasně. No ale ještě bych mohl zkusit tady v tým
místnosti, jak sem teďka vlezu, tady v prostředku, nebo posunou ty sochy, nebo něco takového. Posouvalo se to kolečkem, držením kolečka. Ne, ty vypadá, že nepůjdou posouvat. Já jich vidím. Ale v prostředku něco je? Jak to, že tam říkali motion sensor, když jsem se nehejbal? Jo, ale já se tady vyléčím, protože mám plno. Vyléčím se, co dělá. Teďka si to přepnu. Budeme to tím masí. Ještě silnej, no a on než začne novou animaci, tak šáhne tou rukou. Já teda šáhnu tou rukou, že ho chci vysát, protože nevím, jestli dvě nebo tři rány. Zjistím, že ne. Že musím dát ještě jednu. A on než tu ruku pustí a než začne zase útočit místo toho sání. To půl hodiny. Od tebe stačily dvě. No a teďka ne? Minule jsem ho tady rozpůlil, aniž bych chtěl. Kolik chceš těch rán? Tenhle asi vysát nejde, nebo já nevím. Dělej se kej. Saj. Tak, no. A mám zase málo. Jestli tady ještě někdo je, tak se musím vyléčit. Tady jsou dveře, ale ty jsou otevřený, tyhle ty. Až potom jsou zavřený. No, tady se ještě teda podívám, zkontroluji ty dveře ještě jednou. Sává, to se teď pozabijím. No, teďka se ale musím posloužit asi vyléčit, což jsem měl udělat předtím. Potom si to složitě přepnout, tak. Ale to bych tady se hodinu vysával. A tady jsem nebyl. Taky tady nebudu. Tady jsem byl. Tak se podíváme, co tam bylo. Tam byla malá místnostka. Byl ten modrý klíč, ne? Nebo co? Když jsem tady, jak se tam kouknu. Aby se tady zase objevili nepřátelé, mohl jsem je znovu zabíjet. No tady odsaď vylez ten. A nic tady není. Je docela divný. Ale to tak. No tady by nemohl být někde nějaký kód v krbu. Ty krby mě tady rozčilujou. Někdy bych vyskočil na ten krb. Je tady napsaný kód. Tady byl ten klíč. Mám pocit. No, takže tady bude prd. No, takže já dojdu k tomu náhrobku a tam zjistím, že se taky nic nestalo, takže jsem skončil. Nebo jestli mám prohledávat celou mapu, kde se objeví ta Charlotte. Samozřejmě, že tady jsou znova. Co to? Něco tady maská. Nejdu zpátky, že ne? Vylezu z těch obloukových dveří. Jo. Nahoře mají ten oblouk. Svítící. Teďka jdu sem. Tady už asi nikdo nebude. Tady bude ta křižovatka. Já proběhnu rovně. A teď se tady podívám. Musím si potřeba pokecat s tou rukou nějak.
Stejně tady je nějaký ovládání, který nechápu. Nikdo nenaučil třeba to lokování. Asi nic nezměnilo, no. Počkat. Nebude to heslo. To je jediný text, který tady je. To by mohlo být heslo. Dost trapný teda. A ještě ta ruka mi to říká. Proto mi to asi říká, že je to heslo. Mankind a tečka. Tečka určitě ne. Aha, takže mám naději. Jak daleko jsou ty dveře? Daleko určitě. Podíváme se na mapu. Já jsem tady. Když půjdu teďka doprava, tak tam jsou nějaký zamčené dveře. To by mohly být jedny z nich. A když jsem tady u toho Mankindu, tak by to mohlo být to heslo rovnou k ním. Ten vampire by byl na druhé straně. Dávalo by to možná smysl. Že by... O, dva jednou ranou. Ty mě nedobleješ. Tak. No, teď zase už nevím, jestli jsem běžel sem nebo tam. No, furt to nevím. Asi sem. O, jistý si teda nejsem. Abych řekl pravdu. No. Já nevím, kde jsem. Teď jsem na té křižovatce. No takže. Jsem šel blbě. No, doleva potřebuji. Já potřebuji zpátky teďka. Teďka potřebuji zpátky. Teď se tady objeví znova. Zase mě se hřežou. A je zase vysaju. Do modrých krabatých dveří ne. To bylo dobrý. Tak. No. To. Tady napíšu MANUKINDO. Docela to vyšlo, rovnou mi to hodilo enter, takže enter. Správný heslo. Dveře jsou odemčený. Ho. No tak nečekal jsem takhle jednoduchý heslo. Čekal jsem něco složitějšího teda. Ale aspoň to dává smysl, že se to objevilo na tom náhrobku, nebo co to je. Ale když vlastně znám to jedno heslo, tak to druhý už si můžu domyslet, jo? Kdybych ho neviděl předem. A já si tady ještě doplním. To jsem měl udělat předtím, než jsem si to uložil. No, už nemůžu nic jiného než sát. Tak, jsem někde v nový věci. Schody. To jsou ty schody do toho dalšího patra. Sakra, tady bude ten pavouk. To dělá za bubliny. A
Aha, ono stačí zmáčknout a on, já jsem furt držel vždycky. Ono stačí jenom zmáčknout. Aha, no. Tohle je podezřelý obraz. Ale zřejmě nemá na nic vliv. Vlastně nějaká ženská. Tak a teď budu v té druhé mapě. V těch druhých dveří to přece nešlo. Nebo to bude, budu úplně jinde. U toho klozetu to asi nebudu. To by byla blbost, to bych odemknul dveře, abych se dostal někam, kde jsem byl. Co je zase tohle? Ne, je ženská, to nemohu dát, ta je smrtelná, nevím proč někdy. Asi mi to odráží, ne? Ty střely. Mečovský. A co s tím mám teda dělat, to teda opravdu nevím. Použiju toto. Takže na tu musím šipkama. Tebe doufám nasaju. Pojď sem. A neumři. Vyrány mu stačily, dobře. Horší je, že tamhle to VP mi klesá vlevo nahoře. Jsem si myslel, že je to power té ruky. A že to dobiju těma krystalama, což se teda nestalo. Zase dvoje dveře. A já vůbec nevím, kde jsem. To jsem musím podívat. Co to? Ono je to jako ten inventář přes ten obraz. Aha, jenom je stmavený. Jsem teďka tady pod tím medicine dole viděl ten čtverec. Nebo obdélník a myslel jsem, že je to nějaká chyba. On je to jenom obrázek na pozadí. No, takže... To jsem to chtěl mapu. To bylo tady. Tady to nebude, tady už nejsem, já jsem v druhém patře, tady. Jo, takže tamhle, když projdu dveřma, tak odemknu cestu ke klozetu. To jsou tyhle rovně dveře a ty do zatáčky vedou někam dál. Takže já je zkusím odevřít schválně. Podle mě je odemknu tady ty, z téhle strany, že z tamtý strany jsou zamčeny. A my jsou zamčený z obou stran, tak to jsem nečekal, ale to nepotřebuji. Třebu sem. Ježiši Maria, co to je? No to nechci asi stoupnout. Bože, kam já chci jít? Dejte mi mapu. Tohle vede někam do nějakých místností a tamto úplně na druhou stranu. Takže já chci do nějakých místností, tam bude Charlotte. Že by přeskákala tady ty všechny. Věci to teda nevím. Vůbec nic nevidím, tady byly dveře, ne? No, co tady je? Tam vlezu. Nevlezu, aha. Vlezu sem. Tady vypadá honosnější. Nesekej do toho a odvírej. Připravím. To je vždycky takový pohled, že nic vůbec před sebe nevidím. Nějaký zrcadlo, dvojí zrcadlo určitě. To bude nějaká hadanka. Antie, to nevím, proč mi dávají ty antiedy. Ale mě něco to vypl dobí, mám takový... Takže se to teďka jako před chvílí dobilo? Jak se mi to zdá? No, tady se mi to dobejí. Počkat, já možná jsem v nějaký vampíří části, kde mi to dobejívá. Nebo
Jo, to je blbost. Nebo je noc a proto mi to dobývá. Každopádně ještě mi to nedošlo. Můžu líst po stole. To nic neříká. Tady je zase skrb. A skrbem zase nic. Tady musím chodit pomalu. Tohle zrcadlo, tady už ruka něco musí čout. Čuje něco. Ruka nic nečuje. Tak čemu jí mám? Já něco čuju. Ale skříně, chci tady to ošát. Teď vlezu do skříně a pak skočím do toho skla. Ježiš, ono to nejde. Úplně zbytečná skříň. Tak jdu do skla. Tak. Nic. No tak to je dobrý teda. Tady jsou ty červený pavouci na zdech, což bylo i na tom klíči. Já můžu jít jenom sem? Jestli tam můžu jít teda. Nemůžu. Nic. Ukažte mi mapu. Tak já se někam dostanu a tam nic nejde dělat, to je nějaká blbost, ne? No, opravdu tam tu nejde odejít, ale něco se tady udělat má. Ale nevím, jestli teď. Teďka možná ne. Tady je postel, tady je opičárna. Doufám, že zase nebudu něco nastavovat v té druhé místnosti, aby to bylo stejně jako tady. No, tak já můžu jít maximálně pryč, no. A čekal jsem něco lepšího teda. Tady musím... Sakra. No tak teď aspoň víme, co se stane, když na to šlápnu. Je alarm. Bliká tady světlo. Já se řežu, protože už umím skákat. Tak, nevím, proč mám vybraný. Granát, naštěstí jsem si toho všiml, ale teď je furt zapnutý alarm. Ne, není, už je. Takže tohle vycucnu, já bych se ale vyléčit. No, tak to není zase tak hrozný. Docela je to lepší, že se objeví jenom když to pokazím, a ne, že tam budou po každý pořád. To bych bral radši. Opruzuje. Tak. Nebo glinofuk. Tak. Teď si doplním. Takhle. Doplnit. Zapnout vysávání. Co bude? Tady něco slyším. Sakra, jsem schoval meč omylem. Ale už to nevadilo. Ale můžu ho vyndat, dělej. Kam to sakra vede? Taková dlouhá chodba. Na druhé straně, tak mi to řekne, jestli v zrcadlové místnosti nastav všechny židle obráceně, jak byly. Doufám, že ne, ale naleštěnou podlahu tady mají. A sakra, lasery. Takže já to zase vemu tudy. Tak tady zase dvoje dveře. Tady ty budou zamčený. A tamhle bude ta samá místnost s tím sklem. Akorát je otočená, ale to snad už ne.
Už nebude zrcadlově, doufám. Opakovaná hádanka není hádankou. Je tady intro. Nějaký cutscéna. Stop! Leila. Není to ta lovkyně, která měla být mrtvá? Don't move. Už nevím, jak se jmenovala. Ty jsi, kdo? Nevypadáš jako vampír. Budu hádat. Jsi tady ze stejného důvodu jako já. Jmenuji se Leila. Leila z Markusových bratrů. Ty jsi kdo? Já jsem D. Slyšela jsem o tobě už předtím. Že je tady Dunpil lovec. Jsme tady ze stejného důvodu, takže se musíme vraždit. A vypadni odsaď. Nemůžu, dokud to tady nedodělám. Nech si poradit. Vypadni, nebo umřeš. Nemám čas se tady s tebou vykecávat. A jde pryč. Ale ruka mluví. Když jsem potřeboval poradit, to držela ruku. No, místo hubu. Markusovi bratři vypadají jako, že budou potíže s nima. Ale něco se dělo. Tak to je fajn. Ale já potřebuji najít Charlotu. Můžu sem? Nemůžu. To tady pročešu. Tady je zase to zrcadlo. Nemám v tom něco vidět? Běžný zrcadlo. Jo. Běžný zrcadlo nad tím, jo, nad krbem. To se mi teda moc nezdá. Dobře, když to říká ruka. Tady svítí nějaký kořeny. Nic. Prostředku hoří oheň. Hele, nějaký zápisník. Co ty dvě nábojnice tamhle? Já to chci? To nic není. No, tohle je potřeba na tu ženskou. Když prozkoumáme tady ten prostředek. Nic, to je prostě lovniště uprostřed obýváku. Granát. A teďka se podívám sem. Taky vypadá jako běžný zrcadlo. To se mi taky nelíbí. To je divný. To mi nezdá. Abych do toho dotlačil tohleto, ale to vypadá, že nepůjde. Tady něco bude. Nějaká záhada. Protože... Co v tom zrcadle vidím? Vidím tam, že tam není vidět ten plamen. Jak je to možné? Takže to není normální zrcadlo. A nebo to není normální plamen. Tak co kecá ruka? Když se podívám sem, tak na druhé straně vidím to zrcadlo a nad tím je nějaká koule. Zrcadlo. Já nahoru nevidím. Nemůže být normální zrcadlo, když tam není vidět ten oheň, ne? Já nevím, jestli tam má být vidět nebo nemá, ale určitě s tím něco je. A proč ta ruka je tak blbá, že to nevidí? Tady nemůžu nic dělat. Jsem teda napůl vampír, takže já nejsem vidět zrcadlo, jo. Ale proč tohle tam není vidět? Pohled přímo do tohohle. Tady se má něco udělat. Nečtu to jak blbě. To je běžný zrcadlo. Tohle vypadá jako běžný zrcadlo. To jenom vypadá. No to já už taky vím,
že tak jenom vypadá, ale k ničemu není. Chci tady zůstat na tom, no. A co? Ty nic. Můžu tady otočit svícen nahoře. Nemůžu. Moc se mi to nezdá, tahle ta místnost tady. Ale nevím, co tady dělat, takže já musím jít pryč, no, to se mi moc nechce. Krucinál. Co kdybych tam hodil granát? A co kdybych ho neměl, tak by to nešlo. Myslím, že hodím flashbombu. Už, útok bych mohl hodit. Ten budu mít vždycky. Ne. Voničem. Granát jsem tady sebral. Zkusím hodit granát, ale je to blbost podle mě. Ještě ho položí pod nohy nebo co? Mě to ještě zabije. Ne, smysl. No tak se podíváme, tak já musím jít dál, se nemusím dívat, ale mohl bych si to uložit. Protože tady byla cutscéna. Takže ještě můžu dojít dál, protože tudy jsem přišel teďka. Asi jinudy nešlo. Hele, něco se děje. Máme? To je Charlotte? Asi ne. Girl. Holka. Den znovu zrození je blízko. Dvě zrcadla postavený naproti sobě. Jak to, že on tam vlez? Jsem to zkoušel. Jde jenom v cutscéně a normálně to nejde. To nevypadá dobře. Mrtvolka. Cruel death. He must be one of the Marcus brothers. Jeden z Marcus bratrů. Musím dávat bacha. Někdo ho zabil a pověsil ke stropu. Jdu zase zpátky, jo. Jsem se jenom podíval. Že tam padají mrtvoly ze z nebe. A jdu zpátky. Vlastně, proč ne? No, už tam se nemůžu. No dobře, no, tak já jdu konečně pryč. Jo, takže tohle bylo zamčený, to je furt zamčený, že jo? No, nebude laserem. Ježišmarja, co mi to děláte? Bubli fuk. Jak to? Já jsem šlápnul na ten, na tu elektriku nebo co? Poison. Oni mě poisonuli. Tak teďka potřebuju
antidot. Tak, ještě si vemu tu krev, tam mi trošku taky dodá. No, už jsem vlastně pojznutý, takže to nemá smysl. Je, že já nic nevidím. Nevím ani, kam jsem otočený. Ale opravdu nic nevidím. Brzo asi umřu, takže asi mu poušel. Seřežu tady toho parchanta nahoře. Tak seřežu ty parchanty dole. Třeba rád něco viděl aspoň, kdyby se přiblížil v obraz trošku nebo něco. To bych chtěl asi moc. Ale ten bublifuk mě asi nakažuje, mám takový. Tak ještě jednou antidot. Můžu se léčit? Můžu. Nevím, když jsem ale nešlap na tu, na ten laser, tak nevím, co to mělo znamenat. Stračí vložím. Tak a tady bych podle mých propočtů měl být v místnosti, kde jsem ještě nebyl nikdy. Pokud nejdu náhodou zpátky. Radši se kouknu na mapu. Možná to bude to poslední, co uděláme, protože si tam dám furt tu první, když je to ve druhý. Jo. To je zajímavé, že ty protilehlé místnosti úplně stejný. Jsou obě zamčeny. No a teďka já tady mám cestu do toho klozetu. Ta bude zamčená. A tamhle jedny dveře a jinak po schodek zpátky. Ale někam jinam, kde jsem taky ještě nebyl. A tohle jsem taky ještě neviděl. Ale jde vysávat, takže je to dobrý. Ráda. Oba jsou vysátý. Ještě tady bude něco. Co tam slyším, ale já jdu sem. Jo, je to zamčený. Potvrdil jsem si moji domněnku. Jsi přece lama. Se jí zkoušíš. Ještě něco. Tady máme dveře. Zamčeno. Zajímavý pohled. Jako kdyby se tady něco mělo stát, ale ne. A tady budou ty schody. To jsou nějaký venkovní. Ha, tři jednou ranou, ve vzduchu se nemůžu otáčet. Čekat, tady je modrá ženská. Taky nic. Tak. Takže já jsem vylez s těma druhýma dveřma, kde jsem nemusel zadávat heslo. Vypadá to tak. Vypadá to tak, jenže to znamená. Č.
Červená tečka nebo čtvereček. To znamená, že tam tudy se jde do další mapy. Jo. A fialová znamená co? Tou fialovou se šlo do toho podzemí. Asi jo. No já jsem teďka vylez tamhle z těch schodů, takže já můžu jít... Tamhle zkusit ty dveře, proč bych je zkoušel, ale... tak jako když už jsem tady, tak já to teda zkusím, no, doprava. Protože teďka už zase nevím, kam mám jít. Já jsem myslel, že půjdu do těch zamčených dveří druhých, ale když jsem teda z nich vyléz. No. Tak už nemám kam jít. Ježíši ženská. A to vždycky vykreje. A je hrozně zlá. Poplním si a použiju tohle na ní. To na ní platí. Tak. Něco tady mlaská. Jsou schody dolů. Počkat, schody dolů. Jsem myslel, že jsem byl jinde. Moment. Tak kde teďka jsem? Schody dolů. Já jsem z toho blázen. Teď jsem v nějakém výklenku se dveřma. Schody dolů. A doprava výklenek se dveřma. Schody dolů. A doprava výklenek se dveřma. A to je zamčený. Jo, tam jsem chtěl jít. Tady jsem. No, takže já nevím, kam mám jít. Teď já jsem skončil. Já můžu jít akorát do té hlavní haly. Počkáte, ještě jedna věc. Ne, žádná jedna věc. Tady to teda jde normálně odevřít. Když sem vlezu. Který dveře to jsou? No, to jsou tyhle dveře s těma druhýma schodama. Jasně. To mi napíše, že už je to odemčený, když jsem tam tudy přišel. To zavřeno. Jsem tam tudy přišel a ono mě to tam nepustí. Tak opravdu. Tak já to napíšu to Vampire, ne? Nebo jak to tam bylo? To je ale teda divný. Podle mě tudy jsem přišel. Všechno vypadá stejně. Správnej. Co to vremklo? Když já tam vlezu, tak budu tam, kde jsem byl. A teď se vrátím zpátky a tady bude se hromada nepřátel. Tady byla ta modrá ženská, no vidíte jo, to je ono. Modrá ženská. Tak já jsem tudy přišel a nemohl jsem zase zpátky. Zvláštní dveře. Tady nechám být, pokud to půjde.
Ale stejně je to špatný, protože já tady hodně používám ty lékárničky a všechno. A sbírám je teda o dost míň. My za chvíli dojdou a bude po mně. No a teď jsem tady a co? Teďka můžu akorát do té hlavní aleji. No a dál nevím. Hlavní hala. Hleda zase to všechno projít a vyzkoušet ty dveře všude, což je nesmysl. My se sami nebudemknou. Ale někde bych mohl narazit na nějakou, na tu ženskou, nebo na někoho. Možná v té hlavní hale, že chce, abych vypadnul hlavníma dveřma. Silnější, možná vypadají jinak ty slabší a silnější, ale co mi to tady zase zabíjí? Ještě není zralej. Sakra. Tak teď už neuzraje. Můžu vykašlat. Tak. Ježišmarja, kam jsem to došel? Jsem někde... Já jsem šel jinýma dveřma do prčic. Tady už je vyřešeno. Já tam nedojdu. A navíc, když tam dojdu, tak se tam stejně nic nestane, podle mě. No tak, zkusím oběhnout. Zase zpátky. Teďka doprava. Z jeho pohledu, to znamená sem. A radši se ještě podívám na mapu. Kdyby zase nešel někam jinam. Takhle. Jo, je to dobře. Čekat, ještě se podívám, jestli tam není žádná zavřená chodba. Tam není. Že to jasně někdo bude. No, tak tyhle jsou přímo přede mnou, to bych je mohl zabít. Pokud nezabijou oni mě, teda. Tak se mi to začíná docházet. Jednoho vysaju. Druhýho nevysaju. Takže až teď. Tady na mě zkoušíš? Zajmě ho. Tady bude zabíjet. Tak. Hrozně neakční jsou ty animace. Když seknu a zrovna jsem zjistil, že nechci seknout, tak on než to dodělá. On to nepřeruší a nezačne nově to, co chci já. No a teďka jsem zase tady. No a tady jsem... Tady zkusím teda vylíst ven. Já si řekne, že jsem nenalez Charlotu, že jo. Jo, to ještě... No počkat. To ještě není venek. Až tady. Třeba jako jsem poslech tu ženskou. No, Elbourunovu dceru mám najít. Tak já chci poslechnout tu ženskou, že mi řekla, že mám vypadnout. Mě nepustí.
Tím taky něco psalo. Takže tam teďka nemůžu. Teď už mi to ani radši nic nepíše. No a tím pádem to znamená. Ještě můžu podívat sem, no to je to samý. Tím pádem to znamená, že nevím co dělat. Protože já už jsem byl všude, všechno je zamčený. Maximálně to někde ještě projít znova. Zjistit, jestli se tam něco nestalo, ale když se tam objevují ty nepřátelé, tak je to hrozně otravný. A jenom mě to zabíjí. Pokud nestihnu to vyvažovat tím, že budu je vysávat a tím se léčit, tak to je cesta do hrobu. No, tady je to furt stejný. A tady z druhé strany těchto dveří jsem už byl. Akorát, že byly zamčený z obou stran, takže tam nemůžu jít. No. Takže asi to tady uložím. Ale ještě se podívám na mapu. No a tady máme tamhle nahoře to černý, tam jsem teďka byl, to je zamčený. Tamhle jsou potom dvě zamčený. Tady teďka jsem. Tyhle dva směry jsou zamčený, tamhle to všechno, to jsem byl teďka naposled. Tady vůbec nevím, jak se tam dostat. No to je všechno, tady jsou 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady ty dvě komůrky, no. Takže 6. No ale tady v těch všech jsem byl a jediný, kde jsem ještě teda teďka v poslední době nebyl, je tady vpravo, ta velká a ta malá nahoře. Respektive tam velká dole, protože tamhle nahoře, no i ta malá nahoře. Tam bych se dostal, no to je daleko. A navíc já tam dojdu a ono to bude stejně zavřený, že jo. Jako mohl bych to, můžu to zkusit. To je poslední věc, co mě napadá. Takže já musím sem doleva. Levýma dveřma až na konec. Je to tak, levýma až na konec. Tam budou zase ty lasery. A potom až na konec, jasně. Počkat. Jo. No, tomu stejně nevěřím. To bude pořád tam činný. A nebo je taky možný, že tam narazím na tu ženskou nebo na někoho jinýho a něco se tam stane. I když jsem tam předtím už 10krát chodil, teďka to může být nový, to samozřejmě jo, ale je to jako divný, jo. On se mi tomu nechce věřit. To bych spíš věřil tomu, že jsem někde něco přehlídl, nějaký klíč. Hm. To zfackovalo stejně. Tak teďka tohle celý musím proběhnout až úplně do posledních dveří nakonec. Musím proběhnout, aniž bych je tady řešil. Tak se mě zablokujou. Sem ne, tam byl ten boss poprvý. Sem. A tady doprava. Tak teď vůbec nevím, kde jsem. Doufám, že to bude tudy. Hned si to zkontroluju. Jo, je to on. No, a teď v půlce jsou dveře, kam chci je zkusit. Tohle nechci mít vybraný zrovna. Tak. Jak mám životnosti?
rozpůlený. To je asi pěkně udělaný tohleto. Se tady vyléčím. Tady budu muset zabít a rovnou to i vysaju, co mi to bude hodit. Tak. Tohle jsou ty dveře. To jsou s tím obloukem. Do toho oblouku, jestli to má nějaký význam. Jsem už někdy les. To jsou oni. Bych se musel trefit ještě do dveří, že jo? Tak tady se zázrak nestane. No a na konci bude ta zrcadlová místnost. Ta, co jsem měl nastavit. Zrcadlově, že jo. Myslím, že to bude ono. No a druhá věc, kam se můžu dostat. To je všechno nesmysl. To už bych tady bloudil jenom úplně nesmyslně od zamčených dveří k dalším zamčeným dveřím. Neřekla mi ta ženská něco, že někam třeba jde? Já to taky všechno nestíhám číst, když se to snažím překládat a pak nestíhnu ten konec a možná tam bylo něco důležitýho. Ještě to zkusím se vrátit. Teďka nevím kudy. Kudy asi ne. Jo, tudy už to vypadá líp. Takže to je takhle. Potom zkusím k tomu náhrobku ještě a ještě jsou tam ty jedny dveře. Čekat k náhrobku, trefím snad tudy, ne, těma skleněnejma. A za ten náhrobek tam by měla být cesta, jenže to je zavřený. Ne, chce prostě v klíče všechno. Tohle to furt funguje stejně. No. Tak mi to radí, Ježíši Maria. Tak mi ruka radí, ale aby mi poradila, kam mám jít, to ne? Takže, že bych zkusil ještě ty poslední dveře, to je úplně zoufalství. To zkusím, ale to stejně, uložený to stejně mám. Takže je jedno, že mě tady někdy zabijou. Což mě stejně asi nezabijou. Ty dveře, to musím jít teďka rovně a doprava. Takže rovně a hned doprava. Teďka zase nevím, koliká ty dveře kam. První doprava a první doleva. První doprava. Jo. První doleva. Ježišmarja, tady se. Se připravím, ono sice když běžím a vytáhnu meč, tak on jako vyskočí a vytáhne ho rychle. No, když už jsem u nich, tak už to neudělá. A první doleva, to je tohle. No, takže nevím. Takže to je všechno, co jsem tady mohl dokázat. Tamhle ta nahoře černá místnost, tu jsem zkoušel. Tady ty dvě černý jsem taky zkoušel. Když se vrátím sem, to je podzemí, tam je to ten generátor, tam to mám prochozený a tam je ty černý, nevím, kudy se tam leze. Tady jsem prolez taky všechno, ačkoliv na konci se mi zapnula ta cutscéna v té levý čtvercový místnosti. A to by mi mohlo tu dolní nebo pravou dolní odemknout, ale to je taky blbost.
dolní jsem určitě zkoušel, takže to je nesmysl. No, takže já nevím. Buď jsem někde něco přehlíd, anebo nevím. Nevím co a jak. Kde se má udělat. Takže já jsem tady zakysnul. Takže to bude všechno pro tuhle tu hru. No a je to teda ku podivu zvláštní hra. Mně se na tom líbí to zpracování. Úplně vymakaný je to rozsekávání těch nepřátel, že je můžu třeba přepůlit. A oni ještě tak jako nejenom, že by se rozlítli, a třeba ten pes, já ho přepůlím, půlka mu upadne a ta druhá teprve jako to dodělá a dolehne. Takže tohle je pěkně udělané. Ale tento ovládání zase je špatný. Na rozdíl od třeba toho Resident Evil, což je to podobný. A podobný styl tady udělaný, akorát, že tohle je trošku akčnější. Ale to ovládání to zabíjí strašně. Protože, jak jsem říkal, když běžím dopředu a zatáčím, tak to normálně funguje jak má. Ale jakmile během téhle akce, že běžím dopředu a zatáčím, nebo ani nezatáčím, jenom běžím dopředu a teďka narazím do zdi. A to ne, že narazím takhle do zdi, ale takhle. Takhle běžím a takhle narazím do zdi. Tak se zaseknu. Místo, abych takhle slidoval po té zdi. Nebo když je tady třeba takhle překážka, tak já bych čekal, že pojedu, naslajdu sem, teď se otočím a budu slajdovat po té zdi dál. Ale to nejde. Já prostě se tam zaseknu a nemůžu se ani otáčet nic. Musím pustit čipku dopředu, potom se teprve otočit kam chci a pak teprve běžet. A když se otočím málo a zase se zaseknu do zdi, tak zase musím pustit dopředu, zase se otočit o kousek víc a zase běžet dopředu. Strašně. Stejně tak, když třeba vyskočím, tak ve vzduchu se nijak neotočím. Tam musím čekat, až se dopadnu, když jsem byl špatně otočený, otočit se na zemi, vyskočit zase ve vzduchu. Je to strašně neakční. Nebo ty animace. Já třeba seknu, vidím, že sekám vedle, tak se potřebuji rychle otočit kousek dál a seknout. Ale to nemůžu udělat. Já musím počkat, až on milostivě dosekne a skončí to sekání a pak já se teprve můžu otočit a sekat znova. Stejně tak s tím vysáváním, on nastraží tu ruku. Ty animace jsou pěkný. Ale on nastraží tu ruku a teďka zjistím, že ho nemůžu vysát, toho nepřítele. Nebo že mířím blbě něco. A tak já nemůžu rovnou začít se otáčet, buď s tou nataženou rukou už, anebo že by jí to zrušilo, tu animaci. Ne. Já musím počkat, až on ji natáhne, zjistí, že nemůže nic vysávat, zase jí dá zpátky a teprve potom můžu to korigovat. No a tohle se stane, když já tady mám nepřítele. Teďka musím dvakrát nebo třikrát trefit. Ale některý na tři rány už umře. A některý na dvě rány ještě žije a nejde vysát. Takže já dám dvě rány a potom zkusím vysávání. A možná je to nějaký ten ukazatel, jak tam bylo to červený oko a pak už zase to ukazovalo asi něco jiného, nevím. Kdy můžu někoho vysát. Takže já dvakrát ho seknu a zkusím vysávání. A když ho vysaju, tak dobrý, všechno v pohodě. Ale když zjistím, že ještě je moc živej, nejde to, musím ještě jednou seknout. No tak potřebuji ještě jednou seknout a pak ho vysát. Jenže on, než tam on zkouší to vysávání, tak tam dá tu ruku, pak ji dá zase zpátky. A pak já teprve potřebuji seknout. Celou dobu mačkám a on nezajímá. Musí tohle to dokončit a pak může sekat. A mezi tím už mě zase jí natáhne ten nepřítel. Přitom by nemusel vůbec, bych to krásně všechno stihnul. Takže tohle je jedna věc, to ovládání. Hrozně neakční a hrozně... Stačilo by málo a bylo by perfektní. Ale ne. Druhá věc je to, že se tam objevují ty nepřátelé pořád znovu. A já je tady všechny vymlátím, vlezu do dveří, těma dveřma se okamžitě vrátím a už jsou tam zase znova. V kombinaci s tím hrozným ovládáním je to hrozně otravný. Kor, když tam ještě přijde ta ženská, která tím mečem vykrývá ty moje údery. Kolikrát jsem asi teda odkoukal, že ona mi vykreje ten meč a pak mě trefí, ještě mi dost ubere. Tak proto jsem ji asi nemohl zabít. Jsem si myslel, že to je nějaká chyba, nebo nevím, co to bylo. Ale pak jsem vysledoval, že ona mi odráží ten meč, zřejmě. Vyblokuje. Takže to je asi v pořádku. Nevím teda, kdybych neměl třeba ty šipky
jak bych se proti tomu měl bránit. Ale dobře, může to, dejme tomu, že to je, tohle je v pohodě. Tak nemůžu všechny zabíjet mečem, jo? Proto tam taky sbírám ty věci. Ale to, že se tam objevou ty nepřátelé pořád dokola do zblbnutí, tak zase dává to logiku v tom smyslu, že no, jako jo, že můžu vysávat ty duše a tím se taky léčit a ještě tím útočit. A tak jako má to trošku smysl, ale spíš bych řekl, že to nemá smysl. Tak bych vysál nový nepřátele někde jinde, kde budou, kde jsem ještě nebyl, že jo. A nemusíme tady zabíjet pořád dokola. Kor, když potřebuji jenom někam proběhnout a něco prozkoumat, tak ne, já bych je tady zabíjel pořád dokola, to je hrozně otravný. Třeba bych chtěl zkusit ještě nějaký dveře někde, tam, kde jsem byl na konci, jestli náhodou potom se něco neodevřelo. A když si představím, že tam zase poběžím přes půl mapy, což není velký, je to úplně v pohodě, ale že tam budu zase muset všechny zabíjet. Kdyby aspoň to ovládání bylo v pohodě, tak bych je všechny v oběh a neměl bych s tím problém. Ale i to v oběhnutí je hrozná komplikace tady s tím. A nejhorší, nebo nejhorší jedno, no jo, taky. Ono je to vlastně všechno, tyhle věci na stejný úrovni té špatné stránky té hry. Že když někde bojuju, mám zrovna takový divný pohled, tady jsou takový divný pohledy, takhle u země a všelijak. A stalo se mi, že tam po mně šli tři nepřátelé, jeden ten bublifuk, potom ženská a jeden ten vysavač, ten průhlednej. A já jsem přes ně vůbec sám sebe neviděl, takže jsem ani neviděl, proč je netrefuju, kam jsem vůbec vlastně otočený. A naštěstí jsem to potom vyřešil těma šipkama nebo nějak. No ale když se ani nevidím a mám proti ním nějak bojovat, no tak to je hrůza. S čímž teda mají souvislost ty kamery v té mapě vlastně, nebo v tom domě, nebo v té hře celkově. Že v Resident Evilu to bylo nějak, tak mi přišlo v pohodě. Ale tady jsem měl pořád pocit, že já vlezu do dveří, kde nevím, co je. A teď kamera kouká na mě. A já nevidím, jestli přede mnou někdo je, není. Musím tam zkrátka jít, abych ho včas viděl. A když tak proti němu začal útočit. Když tam nejdu, tak jsem vzadu a nevím. V Residentu to taky občas takhle bylo, ale myslím si, že tam to bylo úmyslně někde. Ale tady je to prakticky všude. Já vlezu do dlouhé chodby a vidím sebe. A nevidím, co v té dlouhé chodbě, jestli se mám bát nebo ne a tak. A to jsou úhly pohledu jako na to prostředí tam. Ale někdy jsou úplně přeházený ty kamery. Jako já jsem šel z levé strany a pak jsem se objevil, že jdu z pravý. Pak jsem psal, co to tam jde. A to jsem byl já. No, jsem čekal, že půjdu z té levý, jak jdu. Že to bude nějak normálně umístěný ty kamery. A často jsou ty úhly úplně divný. Že za prvý to přidává tu nepřehlednost. A za druhý je to úplně nepraktický takový pohled. Když tam přijdete na nějakou křižovatku, teďka vám to třikrát změní pohled. Tak teď už vůbec nevím, kterýma dveřma jsem přišel, kam jsem chtěl jít a kde vlastně jsem. Kdyby tam byl pohled normálně ze zhora a krásně si vyberu do kříže, do kterých dveří chci jít, a je to úplně přehledný. Já nevím, proč to takhle komplikuju zbytečně. No ale jinak mě to bavilo. Docela bych si... Já teda vampíry a upíry nějak extra v lásce nemám. Ale docela mě to... se mi to líbilo a rád bych se podíval i dál, kdybych se tady nezaseknul teda a nevěděl, co mám dělat. Škoda, že tam není nějaká nápověda nebo nějaký zápisník nebo něco, možná ta ženská něco řekla, co mám dělat. Líbilo se mi tam, že nejdřív jsem šel do jedných dveří, kde ten poloboss nebo boss zabil nějakou ženskou, nějakou lovkyni. Jestli to nebyla tadle, protože kolik jich tam je? No, už nevím, jestli tam bylo jméno, když se tam bavili skrz ty dveře, když jsem neposlouchal, jestli to byla ona, tak jestli ji zabil. Já když jsem tam vlez, tak jsem tam viděl něco ležet v dálce. Takže jestli by to bylo jinak úplně celý ten příběh, nebo co by se vlastně dělo,
Protože já jsem tam teda nešel a když jsem se tam vrátil po delší době a už jsem se s ním setkal jinde, tak tam nikdo nebyl. No, takže nevím. Je to zajímavý teda, že to není takhle lineární. No a potom samozřejmě ten inventář. To je šílenost další. A ještě zamykání toho zaměřování na nepřítele, to jsem taky nepochopil, jak to funguje, ale to není možná problém té hry, to je problém toho, že nemám manuál, protože nějak se to asi musí dělat, i když já jsem tam měl nastaveno, že se to má dělat automaticky, on se to automaticky vůbec nedělalo. A pak, když se to zamklo jednou z 10 případů na tu ženskou, kterou jsem, já jsem na ní ani nechtěl útočit, chtěl jsem ji oběhnout, tady jsem ji měl zamčenou, ten zaměřovač na ní, tak jsem ani nemohl utíct pryč, já jsem musel s ní bojovat. A takže to nevím, jak funguje. No a ten inventář, to je úplně šílená věc. Protože tamhle vpravo dole mám tu ruku, teďka vybranou, takže mám schopnosti ruky. Abych si změnil, ta ruka má tři schopnosti. Má vysávání, léčení a útok. A abych si změnil tenhle ten způsob, tak musím jít do inventáře. Zmáčknout, vybrat si tady tu ruku, což je první položka. Zmáčknout. A tím si přepínám, co ta ruka bude dělat. Potom se vrátit z toho inventáře, aniž bych to přepnul na jinou položku. A teď to mám nastavený. Vlevo dole je vidět, že teďka mám útok. Takže když hodím čtvereček, tak to hodí naváděcí střely. Což je fajn. No jenže tohle musím dělat pokaždý, když teďka už se mi to automaticky přeplo na vysávání, protože už nemám energii na nic jiného. Tak aspoň tak. No ale vždycky to přepíná takhle, co tady chci. Chci se třeba vyléčit, dobře, tak si to tady přepnu. Teď už si to nepřepnu, když nemám energii. Vrátím se, vyléčím se, pak chci dál vysávat. Takže zase tam musím zpátky přepnout to na vysávání. Zase se vrátit sem a teďka můžu vysávat. No hrozně komplikovaný. A zdlouhavý. A to není ještě konec. To je ještě to, že já si tam můžu kromě té ruky dát třeba léčení nebo lék proti otravě nebo granáty nebo cokoliv. Kromě mapy. A to udělám tak, že zase vlezu si do toho inventáře. Tady si někam zajedu na nějakou věc a opustím ten inventář. A teďka to mám v ruce. Takže teďka čtverečkem, kterým většinou vysávám, házím granáty. A nemůžu to tam mít pořád, protože jsem zvyklý na to vysávání. Takže ten granát hodím jenom, když ho opravdu chci hodit. A pak si to zase rychle musím změnit. Zase vlezu sem. Zase si tady vyberu něco jiného. Tu flashbombu bychom ještě mohli vyzkoušet. Zase se vrátím a mám tam něco jiného. A ten hlavní problém s tímhletím, kromě toho, že je to strašně pomalý a složitý a komplikovaný, tak v tom, že já do inventáře nelezu jenom, když si chci něco tady nastavit. Já tam lezu i, že se podívám na mapu, nebo podívám se na něco jiného. A já, když se podívám na něco jiného, přečtu si, co to třeba dělá, a pak si řeknu, aha, tak už vím všechno, co jsem chtěl, tak se vrátím do hry. Tak se vrátím do hry, ale protože jsem to měl jako poslední vybraný, tak se mi to vybere do ruky, což jsem vůbec nechtěl. A ani si toho třeba nevšimnu a pak to zbytečně použiju. Takhle já jsem několikrát vyhodil nějaký lékárničky, použil jsem je za sebou na sebe, protože jsem myslel, že mám vysávání. Ještě zkusím hodit tenhle flashbang, aby jsme viděli, jak to vypadá. Zajímavý. No to by mělo tady paralyzovat nepřátele. A jinak jsme tady asi vyzkoušeli všechno, jo. Ale jinak ten inventář je pěkný. Je docela, je i animovaný, jak to vyjíždí ty písmena. Má to tamhle nahoře, vpravo nahoře ty dvě červené tečky, že si můžu i doleva doprava stránkovat, že nemusím jezdit v jednom dlouhém seznamu. Takže je to pěkný. No ale tohleto vybírání do ruky, když to nepotvrdím něčím, ale já prostě jenom vylezu z toho inventáře a mám to zvýraznění, mám vybranou nějakou věc a jenom vylezu z toho inventáře, nepotvrdím to, že to chci si vybrat do ruky, tak se mi to tam dá. Tak to je další nevýhoda podle mě. A na začátku se mi líbilo to intro. To bylo perfektní, jak to tam všechno vybuchovalo. Akorát, že tady už toho moc nevybuchovalo, no. A musel bych se dostat si dál nejlíp na konec, aby tam bylo něco pořádného zase. No, takže za mě průměrná hra,
Ale je to škoda, protože stačilo zase jenom trošku vyladit to ovládání. To by možná vyřešilo většinu věcí. Ten inventář, s tím se dá žít. Je to sice blbý, ale do inventáře nemusím líst každou chvíli, tam můžu líst. To by se dalo přežít. Ale to ovládání neakční a čekající na dokončení všech animací, hrozný. Toto hrozně zabíjí. No já bych to teda hodnotil jako průměrnou hru. S perfektníma animacema. Pěknýma. S parádníma finisherama nepřátel. A zajímavý je, že ten boss byl vlastně hned na začátku. A ještě bych tomu vytknul jednu věc, že si tu hru musím saveovat strašně zpomaleným způsobem. Protože když mě zabijou, tak prostě umřu. A můžu hrát znovu. I když tam na začátku, já jsem přece umřel, pak jsem dal novou hru a pak tam byly nějaký mrtvoly už. Vypadalo skoro jako z té předchozí hry, ale to je blbost, když jsem daloval novou hru. Takže podle mě by bylo lepší, já nevím, asi to bylo tehdy normální, ale když mě mohli takhle rychle zabít, tak já bych tam dal nějaký checkpointy třeba nebo něco. By asi ničemu moc nevadilo, ale to už bych chtěl asi moc po starý hře. No. Každopádně, nebo aspoň zrychlit to ukládání. Něco takového. Určitě by to nějak šlo. Třeba si pamatovat tu uloženou pozici jenom v paměti. To by nemuselo zabírat moc. A vlastně nikam neukládat. A jenom když bych chtěl tu hru opravdu vypnout, tak by se to mohlo zeptat, jestli to chci uložit. Akorát, že tu hru můžete vypnout zase hardwareově a už se to na nic nezeptá. No. Tak je to taky složitý. No každopádně... Nevím, jak by to bylo dál, protože kdybych se dostal dál, tak mně to připadalo, že jsem sbíral málo těch lékárníček a různých věcí. A víc jsem to používal, takže mi to, podle mě, by mi to za chvíli došlo a bylo by to těžký dost. Asi bych se musel hodně léčit tím vysáváním. Takže za mě průměrná hra, ale spíš taková lepší a hezčí. Určitě zajímavá teda. A překvapivě příběh a vůbec to, co se tam děje, že si tam povídám s rukou. Takže já to vypínám a půjdu losovat hru na příště. To máme tady. Nejdřív losuju platformu, odečtu tady posílení. No. A platforma, ze který budu hrát příště, je následující věcička. A bude to Amiga. Tak doufám, že to bude něco lepšího než minulé závody aut. Nebo formulí teda. To jsem na to zvědal. Počkat, zase jsem neumazal tady to Vampire. Vampire Hunter D. Stranit, aby se mi to příště už nelosovalo. Takže tady si vezmu hry. Sem to nedám. To odendám. Jo, teď to bude se chvíli čekat, než se to načte. No a jsem na to zvědav teda. Co to bude tentokrát? Jestli to bude zase něco úplně neznámého. A nebo naopak, stránka nereaguje. To jsou ty výkony dnešní počítačů. No, budu losovat jako vždy tři hry. První, kterou budu hrát, a dvě, které budou náhradníci, kdyby náhodou ta první buď nešla, anebo byla úplně nehratelná, nebo to nebyla hra. Takže hry tady máme. Teďka je vložím do losovacího kola, který se načte už rychlejš a můžu losovat první hru. Tak. Tak co pak to bude?
Think twice. Mysli dvakrát. To zní jako nějaká logická hra. Neznám to. A první náhradník. Logical. To mi něco říká. No a Amize jsem to možná nehrál, ale někde jsem to určitě hrál. Možná na hracích automatech, ale nevím, co to je. A taky to vypadá jako, že to bude logická hra. A druhý náhradník, to bude taky logická hra, to je jasný. To bude nějaký Tetris. Familien Duel. To vypadá jako nějaká německá hra. A ještě, že je to jako druhý náhradník. A ještě Duel, to bude asi jenom pro dva. Proti sobě. Takže tohle můžu zmenšit. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Můžete si tam pořídit nějakou odměnu a tím mě podpořit. Zároveň za to získat tady odznak pod video s nějakou schopností a podpořit platformu dle výběru, která se bude častěji šlosovat, nebo hru na přání. No a příště já budu na Amize dvakrát myslet. To nemůže být nic jiného než logická hra. To je naprosto jasný. Jo, budu si zatím stát. Bude to logická hra na jednu disketu z roku... A to už bych moc věštil. No počkej, mohu bych věštit. Ale ne, nebudu. Ale jo, tak jo, nebude, bude to pod rok 1990. Starší. Tak schválně, jestli se trefím.